Tak dobrý den, čas se naplnil 18. hodina. Dovolte mi, abych vás přivítal na jednání zastupitelstva města, a to na zastupitelství číslo 11, dne 12. února roku 2020. Přečtu vám návrh programu jednání. Bod číslo 1. Čerpání rozpočtu na rok za rok 2019. Moment. Tady mě pan tajemník upozornil, že ještě bych chtěl předřadit jeden bod. Já jsem měl jaksi záměr ho dát až po tom svém projevu, ale já souhlasím, to je státní zpráva. Takže před zahájením zastupitelstva já konstatuji, že zastupitelka Hana Martíková rezignovala na pozici zastupitele 30.12. roku 2012. A já v souladu se zákonem 491/2001 sbírky ve znění pozdějších předpisů jsem předal osvědčení o vzniku mandátu panu Ondřeji Veselejovi, našemu občanovi, který následně na funkci zastupitele rezignoval. Dále jsem předal osvědčení panu profesoru inženýrovi Jaromíru Šantůškovi, kandidátovi věd, který kandidaturu na pozici zastupitele města přijal. Já ve smyslu ustanovení zákona, paragraf 69 zákona o obcích, vyzvu pana inženýra Šantrůčka ke složení slibu. A tento slib zní: slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákonem České republiky. A nyní vyzývám pana profesora Šantrůčka ke složení slibu. Slibuji a stvrzuji svým podpisem. Děkuju. Konstatuji, že pan profesor inženýr Jaromír Šantůček, kandidát věd, složil slib bez výhrad. Já bych dovolil si přerušit, protože chtěl bych se vyjádřit k tomu, že na funkci zastupitele rezignovala paní Martíková. A chtěl bych říct, protože jsem si celou dobu užil její práce, potřeba si uvědomit, že ona byla tím hlavním, za kterým hlavní osobou, za kterou stálo vydání 100 výtisků Vypčických novin. A myslím si, že prokazovala během celé doby velkou aktivitu, protože se zúčastnila všech zásadních kulturních věcí, kde často pomáhala nejrůznějším způsobem jako organizací nebo konferování, nebo jak se to říká. Proto bych chtěl za to svým jménem poděkovat. Současně bych tedy vyjádřil obdiv k magistře Rachovcové, jak se ujala tedy funkce redaktorky Rybčických novin, protože když jsem se 30. prosince dozvěděl, že pana Bartíková rezignoval, tak jsem se ty noviny udělal, skutečně ty noviny. To byly udělané pěkně. Já děkuju za sebe tedy a jestli budu třeba i za ty ostatní, to je všechno, co jsem chtěl říct. Ano, děkuju panu zastupiteli Kubánkovi. Přistoupíme tedy k řádnému programu jednání zastupitelstva, a to volbu orgánů zastupitelstva. Já navrhuji, aby byla ustanovena komise návrhová, a za naši část, teda koaliční, navrhuji, aby v této komisi pracoval pan Reichl a paní Zuzana Bělohradská. Další návrhy z pléna. Jana Márová. Jana Márová. Další návrhy nejsou. Kdo je tedy pro, aby komise návrhová pracovala v sestavě pan Reichl, paní Bělohradská a paní Márová ve stejnou? 15. Patron, prosím vás, teda, jak jsem vám rozdal ty usnesení, tak už ty jsou, tak už se na ní budou psát. Tak, přistoupíme k komisi ověřovatelské. Já navrhuji, aby v komisi ověřovatelů byl přítomen pan Kosí bez titulu, paní Mračková a návrhy z pléna. Já navrhuji za nás,
Ilona Ptáčková. A Ilona Ptáčková. Kdo je pro, aby komise ověřovatelská pracovala se starou Kosí, Bračková, Ptáčková, Estetová? Kdo je pro? Děkuji. Konstatuji v tuto chvíli, že je přítomno 15 zastupitelů. A dále konstatuji, že připomínky k zápisu předchozího, to je 10, číslo 10/2019, v zákonné lhůtě nebyly podány žádné námitky ani připomínky. Zápis číslo 10, tedy je schválen. Program jednání. Bod číslo 1. Čerpání rozpočtu na rok 2019. Bod číslo 2. A teď navrhuji oproti tomu, co je vytištěno po úvaze, aby byl proveden přesun, protože to souvisí, obsahuje. Koupě pozemku parcelu číslo 286/36 K. Ulipčice nad Vltavou jako bod číslo 2. Dále následuje rozpočtové opatření 1/2020. Odměny zastupitelů jako bod další, žádost manželů Dillerových o koupě pozemku, zpráva finančního, zpráva kontrolního, zpráva výboru rozvoje města a za 9. přijetí dotace na výkon pečovatelské služby a za 10. od různé. Pokud souhlasíte, kdo je pro přijetí tohoto programu jednání? 15. Proto nikdo, zdržel se nikdo. Konstatuji tedy, že nikdo nepředložil návrh na rozšíření programu. A můžeme přistoupit k bodu číslo 1, čerpání rozpočtu za rok 2019. Zuzana. Dobře. Tak vážení kolegové, dobrý večer. Prvním novým bodem programu je plnění rozpočtu města za rok 2019. Máme zase před sebou tabulky, které známe, příjmové, výdajové a k tomu i komentář. Kdybych to měla shrnout, tak na té příjmové stránce je očividné, že město si vede velmi dobře. V subkapitole daňové příjmy je vlastně ty příjmy jsou vyšší oproti tomu, co bylo rozpočtováno od budu zaokrouhlovat na miliony, o 7 milionů. V kapitole ostatní příjmy o zhruba 500 000 a u dotací se jedná zhruba o 3,5 milionů. Kdyby se to mělo sečíst, tak celkově ten výsledek města je o 11 milionů vyšší, než bylo v plánu. Pokud jde o výdaje, tam lze naopak říci, že bylo rozpočtováno 47 milionů a ve skutečnosti jsme utratili pouze 40, čili rozdíl zhruba 7 milionů. Když se to sečte a podtrhne, tak můžu konstatovat, že město hospodařilo s přebytkem cca 18 milionů korun. Myslím si, že to je velmi dobrý výsledek a že si můžeme jistě dovolit investovat tyto prostředky. Jsme na tom dobře, takže nebojme se a investujeme. To je to je prvního bodu za mě. Otvírám diskuzi k čerpání. Diskuze není, takže přištu vám návrh usnesení. Usnesení číslo 1/11/2019 tohoto jednání zastupitelstva města. Zastupitelstvo města bere na vědomí čerpání rozpočtu města za rok 2019 celkovými výdaji ve výši 40 900 891 korun 83 haléřů s celkovými příjmy 90 186 524 korun 39 haléřů, včetně zapojení zůstatku z roku 2019. Omlouvám se, z roku 2018. Kdo je pro přijetí usnesení? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kdo je proti? Nikdo, zdržel se. Nikdo. Ježíši, promiňte. Proti? Ne. Počkejte, já nechám dokončit řádně hlasování. Kdo je proti? Nula. Kdo se zdržel?
1, 2, 3, 4, 5, já si musím napsat. Děkuju. Jednou, prosím vás, kdo se zdržel. Kdo se zdržel, ještě jednou pan Tajzní napíše. Dobrý, děkuju. Děkuju. Přistoupíme k bodu 2, který je podle naší dohody. Prosím vás, technickou doporučuji to nepřečíslovat. Návrhová komise byste měla tam to škrtat. Čili změníme pořadí projednávání čísla, nechám, jo? Takže bodem tímto je koupit pozemku parcelní číslo 286/36 u Lipčice nad Vltavou. Struz Environ společnost, akciová společnost, na základě předešlých jednání, které jsme měli s touto společností, nabídla městu ke koupi pozemek parcelní číslo 286/36 u Lipčice nad Vltavou o výměře 3900 metrů čtverečních. Na pozemku se nachází panelová vozovka o výměře 1700 metrů čtverečních. Rada se s tímto bodem zabývala dvakrát a konstatovala při prvním jednání, že je potřeba opatřit znalecký posudek, který uvede všechny relevantní skutečnosti, aby jsme toto mohli posoudit. Posudek byl zhotovený, ale v okamžiku, kdy jsme si tento posudek prostudovali, tak jsme konstatovali, že tam je určitý nedostatek. Já bych jenom upřesnil, že nedostatek je v tom, že v katastru nemovitostí je uvedeno, a teď bych poprosil pana inženýra Kosika, aby mě to řekl přesně, abych to neskazil. Jsou tam zástavní a předkupní práva v úvěru banky Sberbank, které byly splaceny v září 2019 a v říjnu 2019. No, čili jsou tam potom... neoprávněně, mám tady vyjádření Sberbank, že to dokonce bude ve straně a ty kvitance tam dají na tu... Nicméně o tom jsme přemýšleli a v druhé radě jsme o tom jednali a došli jsme k názoru, že to, že banka, ať už to bylo jakkoliv, oprávněně nebo neoprávněně, tam má stále záznamy o těch zástavách, takže to celé bude znamenat, že takováto transakce se uskuteční fakticky podpis této smlouvy o odstranění zástavních práv. To jsme zjistili dneska. Jo. Takže já vám to tady férově říkám, že v tuto chvíli existují uvedené zástavy zástavní práva ve prospěch banky, která ovšem postrádají faktickou hodnotu, nicméně jsou tam uvedena. A pro mě je materiál katastru nemovitostí takový, ale neklade to žádný odpor, nebo není to v rozporu se zakoupení té domovosti, ale důležité je, aby tato transakce, protože zastupitelstvo je v tomto doporučující, tak já to nepodepíšu do té doby, dokud nebudou odstraní zástavní práva. Pana inženýra Hofmana poučím, že my dojednáme a potom vám dám slovo, jo? Ano? Tak já se teda neubráním komentáře, protože musím říct, že mě teda velice překvapuje, že když jednáte o koupi pozemku, že si nejprve neprověříte, jak na tom ten pozemek je a že s překvapením zjišťujete, že tam je zástavní předkupní právo v okamžiku, kdy dostanete do ruky znalecký posudek. Protože o existenci těchto práv plus teda věcného břemene pro společnost Pelupro, že tam teda je nějaké omezení vlastnických práv, se dá zjistit pro každého běžného občana prostým nahlédnutím do katastru nemovitostí, kde je zmíněno, že zástavní právo a předkupní právo tam vloženo je. A jako státní správa máte přístup přes Czech Invest do těch živých výpisů, takže jste si to mohli ověřit, aniž byste to zjišťovali až poté, co dostanete posudek. To mě opravdu udivuje. Nicméně jsme se snažili tuto informaci ověřit, takže jsme se dokazovali u pana tajemníka, jak to teda s těmi věcmi právě je. A dostali jsme pouhý, prostý informativní výpis z MISISu,
Takže ani v pondělí jsme ještě nedostali tu relevantní informaci a teprve poté, co jsme obdrželi znalecký posudek, tak ta informace tam byla ověřená i s částkami, které to zástavní právo představuje, které jsou poměrně významné, byť teda možná jsou splacené, ale stále tamto věcné právo je omezeno. Takže na základě těchto informací jsme přemýšleli, jak se k této věci postavit, protože jsme si všichni vědomi toho, že ten pozemek na náplavce, včetně té panelové cesty, je pro další rozvíjení náplavky poměrně důležitý. Byl vždycky důležitý. Sama jsem zažila v době, kdy jsem připravovala projekt na náplavku, který jsme měli z dotace z krajského úřadu Středočeského kraje. Tak jsme ten projekt tenkrát připravovali včetně náplavky. Bohužel tenkrát se nepodařilo městu vyjednat spolupráci se šroubárnou, takže na poslední chvíli se ten projekt musel upravovat a zkracovat. Takže já za sebe a myslím si, že i za ostatní kolegy z Lipčického občanského spolku jsme rádi, že nakonec té dohodě dochází po 10 letech, že teda nakonec zřejmě bude ochota nějakým způsobem ten pozemek nabít do vlastnictví města. Nicméně v tuto chvíli, dokud tam existuje zástavní právo a předkupní právo pro banku, jsme přesvědčeni o tom, že by jsme neměli hlasovat o této koupi. Je to v tuto chvíli riziko, i když tam prostě budeme hlasovat o něčem, co prostě třeba nakonec nedopadne, takže se domnívám, že není zase taková časová nouze na to, abychom nemohli počkat, až ten výmaz proběhne. Zatím nebyl podán ani návrh na vklad, není tam žádný zápis, to si můžete každý teďka ověřit i ze svých mobilů. Není tam ani podáno zatím. To, že to banka velmi často se toto stává, to není jeden problém Schroeder Wyatt, prostě to je běžný postup, že se splatí hypotéka, ale to neudělají hned, ten výmaz. Nicméně navrhuji, abychom počkali, až ten výmaz proběhne, a hlasovali o této záležitosti až poté, co ten pozemek bude vyčištěný od těchto zástavních a jiných věcných práv. A přijde mi to, že nám za ty 2 měsíce do dalšího zastupitelstva nic nevyteče. Protože i Rada města o tom hlasovala v podstatě na poslední chvíli, takže domnívám se, že opravdu není důvod čekat. Tak já, když si dovolíte, my jsme se tady připravili takové krátké prohlášení, já vám ho přečtu a požádám pana tajemníka, aby ho uvedl do zápisu z dnešního zastupitelstva. Lipčický občanský spolek LOS podporuje koupi pozemku parcelní číslo 286/36 katastrálního území Lipčice nad Vltavou, který je pro město strategický hlediska využití náplavky a možnosti přístupu na ní. V současné době však tento pozemek vykazuje takové právní vady, pro které je jeho koupě značně riziková, neboť vlastnické právo pozemku je omezeno předkupním právem pro Sberbank CZAS a zástavním právem smluvním pro tutéž banku pohledávku o výši 66 milionů korun s příslušenstvím. Z tohoto důvodu navrhujeme, aby tento bod dnes z programu jednání zastupitelstva byl stažen a aby o koupi pozemku parcelní číslo 286/36 katastrální území Lipčice nad Vltavou zastupitelstvo města rozhodovalo až poté, co budou tyto právní vady odstraněny. Zastupitelé za Lipčický občanský spolek LOS. Já si, jestli mohu říct za sebe, myslím si, že takovéhle nabídky se často neopakují, když chce město koupit nějaký strategický pozemek nebo nějaký strategický objekt. A naprosto s vámi souhlasím v tom, že město nemůže kupovat ten pozemek v okamžiku, kdy je zatížen tímto zástavním právem. A proto by se, myslím, v usnesení, které by případně schvalovalo koupi tohoto pozemku, mělo jasně objevit, že ta koupě může proběhnout až v okamžiku výmazu toho zástavního práva z katastru nemovitostí. Takže já jsem toho zastáncem, aby jsme dnes hlasovali o koupě toho pozemku, ale ta koupě pozemku byla podmíněna výmazem toho zástavního práva z katastru nemovitostí a aby až poté mohlo dojít k podpisu a skutečné koupi toho pozemku. Já bych ještě, abych byl v souladu s panem kolegou, máme tady právníky taky, tak když tak mě opravte, právní akt, není to usnesení zastupitelstva, právní akt bude ten podpis smlouvy. A prosím. Já se přesto domnívám, že je čistší mít
usnesení o tom, že schvalujeme koupy, zejména pokud o tom jednáte delší dobu, tak nevěřím tomu, že by najednou pan inženýr Kosík jako zástupce Skurvenvár od této dohody ustoupil. Prostě domnívám se, pokud jste se dostali tak daleko, že obou straně je o tom zájem, tak přijde mi o skutečně lepší, abychom měli usnesení, ve kterém bude uvedeno, že zastupitelstvo města schvaluje koupy pozemku 286/36 bez jakýchkoliv dodatků podmiňujících to, že musí být smazáno zástavní právo a předkupní právo pro banku. Proto navrhujeme tím pádem proti usnesení, aby tento bod byl stažen z tohoto jednání zastupitelstva. Děkuji. Další vyjádřete se, pokud máte na srdci názor. Ale ještě bych poprosil, jestli paní doktorka Márová. Já bych to jenom chtěla říct, že i pokud by se dneska schválilo usnesení, které navrhuje pan inženýr Penížek, tak to nezaručí to, že ta smlouva bude uzavřena. Jo, protože v podstatě tak může dojít i k nějakému rozporu a ta smlouva, i přesto, že dneska bychom to odhlasovali, za což teda já nebudu hlasovat, protože já si myslím, že to opravdu velké riziko uzavřít takovou smlouvu na pozemek, která s těmito omezeními, tak nikdo vám nezaručí, že ta smlouva bude uzavřena. Dobře, děkuji paní doktorce a chtěl bych poprosit, ještě až zastupitel paní doktorce. Já bych chtěla jenom, že nebudeme, tady se nesvaluje, že by se uzavírala smlouva jako tímto usnesením, ale víceméně bychom měli vyjádřit takovou tu vůli, že jsme jakožto zastupitelé ochotní za určité podmínky ten obchod uzavřít, takže není to tak úplně. Pan Urbánek, pan kolega. Nechtěl. Tuto ochotu my deklarujeme v tom našem prohlášení dostatečně, si myslím. Prosím. Tuto ochotu my dostatečně deklarujeme v tom našem prohlášení, který bude součástí zápisu. Tak já si myslím, řeknu. Já si myslím, že obě strany říkají to tež. A je to jenom, já vím, že vy se nebudete souhlasit, ale v podstatě se tady říká ústním prohlášením spolku LOS, že navrhuje se uzavřít kupní smlouvu v okamžiku, když budou právní vody odstraněny. Starosta ve svém návrhu říká, že navrhuje uzavřít smlouvu, až budou platy zástavní práva odstraněna. Takže já nevím, o čem se tady diskutujeme. Chceme ten pozemek koupit nebo nechceme? Pan doktor Šimka, potom Jirka Svěd. Jestliže vládě říkáme oba dva to tež, tak vám vůbec nic nebrání v tom, abyste hlasovali pro náš protinávrh. Přesně tak. Já si myslím, že čas je taky deviza. Ale inženýre, moment, jo, já vám dám domový zastupitele, jo, já jsem vám to říkal. To je na rozdíl městu nějaké nebezpečí z podlení těch měsíců při pozdějším, řekněme, souhlasu. Může dojít k tomu, že ta nabídka už nebude platná. Já ještě řeknu jednu věc. Ještě než budeme mluvit kolega Kosík, tak řeknu to, že kdo je na druhé straně? Na druhé straně je švýcarský majitel. Já už ty fabrice ledacos viděl. Čili co je doma, se počítá. Pan Kosík. Takže já to zrekapituluji. Jsme jednali ústně 11.12. s panem starostou o odprodej toho pozemku. Dostal jsem oficiální 18.12. jsem dostal oficiální žádost o odkoupení pozemku a projednání s 100% vlastníkem s panem Alfoglem. Já jsem to projednal a 22. ledna jsem udělal celou kalkulaci na základě nějaké ceny hodnoty pozemku 100 Kč za metr a hodnotu panelové cesty. Dostal jsem celou nabídku, projednal jsme to na radě. Rada se chtěla ještě znalecký posudek, takže doplnil jsme znalecký posudek. Zjistili jsme teda, že Sberbank ještě neodstranila předkupní a zástavní práva, takže jsme to řešili a mám oficiální vyjádření od Sberbank, že se omlouvají, že to odstraní do konce února. Takže to jsou fakta. Tak a teď, jestliže jste domluvili zastupitele, já bych chtěl dát slovo panu Buchmanovi z veřejnosti. Dobrý den, já bych chtěl taky vážný sdělení. Já bych chtěl říct, že předmětní pozemek, který dneska předmětem jednání, byl nám přislíben jako náhrada škody, kterou nás způsobila společnost Skurvenvár, pan Bernard Vogel. Informace o tom, že by tato náhrada neměla být, která se ke mně dostala až minulý týden v pátek, a je to pro mě šok.
Chtěl bych informovat zastupitelstvo, že je podaná žaloba na společnost Kuren Weiss a pana Daniela Wolfogla za to, že porušili jako naše opakovaně, porušují naše dohody a nedrží naše slova. To je všechno, co k tomu řeknu. Tak, pan kolega Kosík. Já to jenom řeknu, že samozřejmě jsme o této kompenzaci jednali s panem Wolfoglem a s panem Hoffmanem, který zastupuje firmu Pelupro, která teda má tenhle problém s naší firmou. A o žádosti města pan Wolfogl vás osobně informoval ústně na jednání ve Šilovárně a vy jste řekl, že když to koupí město, že s tím nemáte problém. Takže zase to trošku nepravdu, ale... Takže já nebudu z tohoto jednání činit politickou, řekl bych, ještě řekněte svůj názor a ukončíme politickou. Opět mluvíte pravdu, jako po několikáté. My jsme, já jsem připustil, že by to bylo možné, ale potřeboval jsem si, že pana Wolfogla nahradit ten pozemek jako finančně. A to se nestalo. Padlo to ústně a žádná písemná nabídka nebyla. Poslední písemná nabídka, která existuje, je, že máme příslib, že na nás převede ten pozemek. Tak dobře, děkuji. A jednám bylo to už rok a rok nejste schopen a ochoten znávat se jednou k jednomu slovu. Jednáte s panem Wolfoglem, já nemám s vámi nic podepsaný. Pak bych chtěl teda ještě vyjádřit jeden dotaz, nebo jeden takový podiv. Jestli tady pan Kosík jako zástupce společnosti spojeného bude hlasovat o koupi pozemku, kterou vlastně společnost nabízí. Tak, já na to konstatuji, že tuto otázku jsme probírali při jednání a myslím, že jste předběhl, protože tímto se taktéž táží pana Kosíka na tu skutečnost. No já samozřejmě, když by se hlasovalo, tak bych vám to tady vzal slovo a oznámil bych vám, že přestože ten prodej jako pozemku se mi pracovně dotýká jako statutárního zástupce firmy a člena představenstva a manažera, tak vám sdělu, že hlasovat budu. Dobře. Protože tato skutečnost není v rozporu se zákonem. Není v rozporu se zákonem, tak ji bereme na vědu. Další. Zastupitelé, pan Menčík. Jančku, já bych se tady jenom tam prosil nějaký zástav, a pak, když to někdo říkal, že tam je předkupní právo, ne? To je v té hudební banky, zástav na předkupní právo. A ještě nějaká firma tam zastavila? Já můžu odpovědět. Má ta firma to právo. To usesení, které jsme rozdali teďka, je právě doplnění na to, že smlouvu může starosta podepsat pouze, samozřejmě i vložit na katastr, protože pak, když se budeme bavit o zákonu o katastrálním, tak smlouva, která do dvou let není vložena na katastr, tak je zaniká. Usnesení zastupitelstva opravňuje starostu podepsat smlouvu, ale on ji nemůže podepsat, než to bude vyčištění od jakýchkoliv zástavních a předkupních práv. Ovšem s tím, že samozřejmě ctíme to, že tam je věcní břemeno pro společnost Pelupro, která tam má vedle nějaký majetky, to městu zřejmě nevadí, protože to bude pozemek, nebude kupovaný prostě jenom pro nějakou úzkou skupinu lidí, ale pro město. Ten pozemek bude přístupný veřejnosti, to znamená, že i s věcním břemenem firmy Pelupro, čím to tam může zůstat, ale nesmí tam být žádná zástavní práva. Tady jsme se dozvěděli, že za 14 dní budou vymazána, to znamená, že za 14 dní, jakmile starosta bude mít výpis LV, kde budou vymazána, pak teprve může podepsat smlouvu a pak teprve ji může poslat na katastr. Pan Šenfeld se hlásil. Chtěl bych se zeptat, jestli ty skutečnosti, o kterých tady mluvil pan inženýr Hoffman, byly známy tomu znalci, který je pracoval posudek. To je jedna připomínka a druhá teda, podívejte, vzhledem i k tomu, k té diskuzi, která tady je, a k těm nejasnostem, které z toho neustále se vytahují a vyplývají, tak opravdu se mi zdá velmi rozumný a to i proto, abyste s prominutím chránili sami sebe, aby se to odložilo o ty dva měsíce. Mezi tím bude čas na to, aby se všechny tyhle ty věci dovyjednaly a vyřadili. Já v tom nevidím vůbec žádný problém. Já teda, jestli jsem dobře pochopil vyjádření pana Hoffmana, tak na mě to působí, že by se postup, který momentálně Šorbána zvolila, mohl taky posuzovat jakožto pokus ten pozemek dát pryč před soudním sporem. A do toho bych teda město rozhodně natávat nechtěl. Tak já nemám celkem zazněly různá prohlášení, o jejichž jaksi relevanci mám. Nebudu je zpochybňovat, ale řeknu, že jsou některá tendenční, která vyjádřil pan Hoffman, protože to, jestli zde vznikají nějaké soudní spory, tak to je věc
dvou soukromých SROček nebo akciových společností, dvou nějakých právnických a jedných dvou právnických osob, myslím. Jo. Takže já v tuhle chvíli jako nebudu předjímat, jak vy se prostě, jak se vyrovnáte. A ještě znova opakuju, že tímto my deklarujeme zájem o pozemek, o který je asi poptávka minimálně dvou lidí, dvou subjektů. Tedy, jo? A my bychom rádi ten pozemek získali. Čímž nečiníme nic protizákonného a já osobně budu hlasovat pro to, abych navrhnul tuto koupi. Pan Hofman se ještě hlásí, má něco sdělat. Já ještě samozřejmě můžu dát na soud předběžné opatření a zaplombovat prodej pozemku, což samozřejmě uděláme. A jenom jsem chtěl říct, jako v tuto chvíli se to stává jakoby součástí tohoto zastupitelstva. Ten problém jsem donesl pan Andřej Kosík s tím, že prostě nerespektoval dohody a v podstatě skutečně se snaží obejít jako dohodu, která leží na stole a my tu nabídku od pana Wolfonda potvrzenou máme. A proto jsem naprosto v šoku, opakuju, jsem naprosto v šoku, že se tady jedná vlastně o prodej pozemku, který nám byl přislíben v listopadu roku 2019. A o tom, že by probíhalo nějaké jednání mezi městem a Student Vice, jsme neměli vůbec žádné informace. Dobře, děkuji. Aby teda vyzval pana starostu, aby nehodnotil prohlášení, která tady probíhají. Mně se to, co nám říká pan Hofman, nezdá nijak tendenční, mně se to zdá jako informace, kterou nám podává za subjekt, který on představuje, který reprezentuje. Já si myslím, že je to informace natolik závažná, že by to mělo vést k tomu, aby zastupitelstvo zvážilo, a nebudu to znovu opakovat, odklad na dva měsíce se mi dá odpovědět. Já si myslím, že to vykáže. Pan Hofman zastupuje firmu Pelu Pro, nevím, jaký má k tomu mandát, ale není jednatelný člen představenstva nebo jednatelný toho SROčka. To je úplně bokem, vedou se jednání mezi majitelem a firmy Pelu Pro, rodinou Musilový a panem Alfoglem, majitelem akciové společnosti s Krusen Wire. Měli spolu podepsané nějaké smlouvy, které nějak dopadly, nedopadly, pak bylo nějaké výběrové řízení. A my, jako já nejsem podepsán na žádné smlouvě tohoto typu, takže prostě nevím, proč mě tady pan Hofman jako spojuje s nějakýma dohodama. Byly nějaké dohody mailem, ústní, ale nebylo nic podepsáno. Jednáme o tom rok o nějakém jako náhradě škody, kterou pan Valfogl uznal, neuznal, prostě to je předmětem věc obchodního jednání, vůbec se na město nepatří. To je prostě město projevilo zájem pozemek, já jsem udělal cenou nabídku, projevil jsem to s vlastníkem 100%, který mi to odsouhlasil a schválil ten prodej a já to tady prostě, tady je nabídka pro město a my to se, ať se město rozhodne. Kolegyně Bělohradská se hlásila. Já jenom krátce, já se tady snažím, jako, aby jsme se uvědomili, aby jsme se odpoutali od toho, že tady je nějaký asi existující spor soukromých subjektů. Pojďme se na to podívat, jako, že to je vlastně pozemek, který je z pozice města, z toho, že zastupujeme město a že ten pozemek je prostě město strategický. Z toho důvodu já prostě bych ráda tohle tady ty jako spory jakoby opomenula a jenom bych se soustředila na to, že by to opravdu bylo ku prospěchu města, pokud pak, že by byla ta cesta v majetku. Já jsem se jenom chtěla zeptat, pan starosta říkal, že o prodej toho pozemku se jednalo se Šrobánem, s panem Kosíkem od prosince loňského roku. Proč se tato investice neobjevila v tabulce investic, kterou jsme dostali k dispozici 20. ledna tohoto roku? Tam nic o nákupu toho pozemku nebylo, takže mě by zajímalo proč. Proč tam nebyla ta informace? Cenová nabídka přišla 22. ledna. 22. ledna, my jsme nevěděli, jestli to uděláme, my jsme to chtěli, ale neměli jsme podkladový materiál. Ale tam byly i záměry, že jo, záměry na další investiční akce a to tam a my jsme si nedohodli tam, já tu cenu nevěděl, protože teprve tady je z 22. ledna nabídka od Krůz. Pan doktor Socha. Doktor ne, ale děkuju. On nechci, když bude to pamatit. Tak jednak, tady zaznělo před chvíličkou, že město jedná s panem Kosíkem, nebo respektive s jeho majitelem od 18.12., takže v tom případě už jste asi o tom něco věděli, že taková možnost se vyskytuje. A jednak jako, já nevím, abych si nekoupil nebo nezačal bych jednat koupit
vzniknutí toho pozemku. V tuto chvíli ten pozemek prostě má nějaký vady a kdyby jsem si ho měl koupit pro sebe, tak to nedělám. Dobře, tak já jsem se hlásil, já bych taky nekupoval jako soukromá osoba vzniknutí pozemek. A proto chceme, aby v tom usnesení bylo jasně deklarováno, aby souhlasilo s koupí toho pozemku. Aby ta koupě nemohla proběhnout v okamžiku, kdy je tam zástavní právo vůči bance. A já si myslím, že by tam mělo být i doplněno, aby tam nebyly další právní vady typu plomby nějakého předběžného opatření soudu. To si myslím, že by do toho usnesení mělo být uvedeno. Myšlenku, vnuk se mi Vítko myšlenku, my to můžeme koupit přes akredity, čili vázaný účet. To znamená, že vy, jestli by s tím teda s KVN souhlasili, tak jakmile katastro až přepíše na město, tak se teprve potom se uvolní peníze. Pokud to nepřepíše, peníze se uvolní zpátky. To může dát Já bych vy v podstatě v tuhle chvíli jste vymysleli další podmínku, kterou do toho usnesení máme dál, aby jsme byli bezpeční. A vymysleli jste jich tady na místě. Třeba jste nemysleli nějakou další jinou, která by mohla nastat. No, tahle to bezpečnější je v tuhle chvíli. Je to jako, nevím, jestli je to o tolik, jako o tolik bezpečnější. Je to nějaké kvití, protože já nevím, jestli ta informace, která teď tady byla sdělena, že na to bude nějaký jako je snaha to soudně zablokovat tenhle ten prodej, jestli je skutečná a jestli teda nastane. To je úplně jedno. To je úplně jedno, zaznělo to tady, dobře, je to nějaká reakce, je to další nějaký obranný mechanismus, aby jsme nepoškodili majetek města. Za mě pořád si myslím, že ta nabídka je teď a teď bychom tu nabídku měli využít. V okamžiku, kdy se k takové nabídce budeme vracet za několik měsíců, tak se může stát, že ta nabídka už nebude platit. Tak, kolega Jiří Sokor, nebo jestli se další hlásil, nebo zastupitel. Pan Šenfeld. Já budu krátký, tohle to je takový trošku nátlak, že jo, rozumím tomu, my přesto říkáme, že stojíme o to, aby se ten pozemek samozřejmě koupil, ale já bych rád upozornil zastupitele, že jednáme v režimu, kdy jsme jaksi právně odpovědní za tuto záležitost. Já nevím, jestli si to všichni dostal dobře uvědomu. Tak, teď se hlásil. Větší Socha, potom paní Márová. Já jenom zazněli tady dvě věci. Za prvé, že komunikace se Šou Várnou byla historicky komplikovaná. Tohle pozemek jsme chtěli koupit už dřív. A najednou tady máme tu možnost. Tady padla varianta toho, že ten pozemek zřejmě se vede nějaký spor. Proto, když se říká, že máme zastupovat zájmy města, tak já bych rád zastupoval zájmy města a bychom vytrhávali ten spaty městu a ne soukromým firmám. Proto si myslím, že v tuto chvíli, ačkoliv je hezké pozemek získat, tak je rozhodně rozumnější vyčkat, až na ní nebudou vázat žádné právní vady. To my také říkáme, to dostat. Já si myslím, že by se tomu vámi navrhovanému usnesení dalo obejít i tím, že by se uzavřelo město, že by uzavřelo smlouvu budoucí kupní smlouvě. V podstatě. A nemusíme tady dnes... Ještě jednou to zopakuju. Jestli chceme 100% jistotu, tak je ta podmínka, která je, že smlouva bude uzavřena, až to bude čisté. Ale pak je ještě další 100% jistota v tom vázaném účtu. To znamená, že my, jestli tam bude jakákoliv blouma, jakékoliv zastavní právo, tak my vyplatíme z vázaného účtu peníze z KUNY, až to bude přeptané na město. Tak, teď se hlásil z pléna pan Hofmann, myslím. Já bych jenom si dělal jako ironickou poznámku, já mám ten poznámku za B, jako několikrát, ale nedopadlo to, takže jenom abyste dopadli podobně. Jo. Tak, teď se zeptám, tomuto tématu. Máme další zastupitele. Proto si pospěšte na město. Kdo má další připomínku, teda k diskuzi, nebo další téma? Příspěvku. Tak já bych teď poprosil návrhovou komisi, jestli by mě přečetla ten návrh usnesení, který byl kritikován. Protinávrh tedy. Aby se hlasovalo o tom, že z těch důvodů, které jsme uvedli, aby byl bod stažen z tohoto programu jednání. Sledujte mě. Budeme hlasovat proti návrhu o tom, aby tento bod z výše uvedených důvodů, které zazněly jasně, byl stažen z jednání tohoto zastupitelstva. Takže teď budeme hlasovat, kdo je proto, aby tento bod byl stažen. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Kdo je proti? Proti je jeden, dva, je to tak. Dva jsou proti, kdo se zdržel? Proti, já si napíšu, kdo je proti. Nek.
zdržel se, to je zbytek, spočítáme řeči 1, 2, 3, 4, 5. Souhlasí to? Nesouhlasí. Zeptám se, kdo je proti? Byli dva, to byl Šarkůček a Urbánek. 7 pro, 9. My jsme byli dva proti a o zbytek se zbytek takže se bylo, takže 6 je potom se zdrželo. 6 se zdrželo v hlasování. Tak, budeme hlasovat o návrhu. Poprosil bych teda návrhovou komisi, tak jak jste ho modifikovali. Ten návrh je, zastupitelstvo města souhlasí s koupí pozemku parcelní číslo 286/36 katastrální území Lipčice nad Vltavou o výměře 3 970 m² od Screws and Wire Lipčice AS za cenu 1 195 000 Kč. Kupní smlouva bude podepsána až po výmazu veškerých zástavních a předkupních práv z listu vlastnictví k pozemku 286/36 katastrálním území Lipčice nad Vltavou. Technická tady je. Říkáte 1 193 000 a my tady máme 195. Já jsem se tam. Taky jsem slyšel pětku. Technická. Tak prosím. Není tam ten dodatek, který já jsem chtěl, aby tam byl zároveň. Prosím o doplnění. Tak kde nadiktuji. Ale to bylo lepší tam nadiktovat jako ani žádná jiná právní vada? Tak. Určitě. Prosím. To usnesení je to samý a je tam doplněné a nebyl zatížen další právní vady. Počkejte, ale právní vada je věc na dřevěnou prvoukrost, s tím počítám, aby to nebylo vyšlo. No, ale je to to, kdyby tam byla třeba volba s předběžným opatřením soudu. O to se jedná. Jo, to je jasný. Tak, protože zaznělo hodně slov, až to Lukáš napíše, tak to znovu přečte. Prosím, Zuzano. Já se k tomu jsem sama zorientovala, to nechci. Abych tam to klidně citoval, to věcným břemeno to bylo. To věcným břemeno může být zatíženo. To. No, to bych to tam citoval, že tam může být. Jo? Že tam je. Že žádnou právní vadou vyjímá věcného břemeno pro to. Vyjímá věcného břemena, který existuje k dnešnímu dnu. Já využiju ty mezi pauzy, máme vyplněno. Já si myslím, že zastupitel by měl na sobě nějaký morální hodnoty, aby hlasování při střetu zájmu, který je přiznán, by neměl ten člověk v takový okamžik hlasovat. A to jenom ne z toho důvodu, že to je protizákonné, ale z toho, že má nosit nějaký morální hodnoty jako zastupitel města. Tenhle ten jev se tady opakuje opakovaně, já si myslím, že to není dobře. Tak poprosím Zuzanu, že se bychom představili. Zastupitelstvo města souhlasí s koupí pozemku parcelní číslo 286/36 v katastrálním území Lipčice nad Vltavou o výměře 3 970 m² od Screws and Wire Lipčice AS za cenu 1 195 000 Kč. Kupní smlouva bude podepsána až po výmazu veškerých zástavních a předkupních práv z listu vlastnictví k pozemku 286/36 v katastrálním území Lipčice nad Vltavou a za podmínky, že nebude zatíženo žádnou jinou právní vadou vyjma věcného břemene ve prospěch firmy Pro. Takže nyní se táží, kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kdo je proti tomuto usnesení? 1, 2, 3, 4, 5, 6. A zdržel se? 5. Přistoupíme k dalšímu bodu, čímž je trojka, nebo alias dvojka, já nevím. Rozpočtové opatření 1/2020. Takže rozpočtové opatření 1/2020, tímto rozpočtovým opatřením se do schváleného provozního rozpočtu vnášejí plánované investice, a to z větší části jsou tam ještě, je tam ještě jedna položka na straně příjmu, kterou hned zmíním, kde
položce 41.12 dotace na výkon státní správy dochází ke snížení o 45 tisíc. Je to z důvodu toho, že státní správa kalkuluje dotace rovněž podle výkonu městského úřadu, takže se tam započítávají, tuším, matriční údaje a tak dále. Takže na základě tady toho bylo spočítáno, že bychom měli mít o 45 tisíc míň. To je teda jediná změna na straně příjmu. U výdajů tam se promítly údaje z té tabulky investiční, kterou jsme tady projednali, vyjma tedy dvou položek. Tou jednou je to, co jsme právě projednávali, čili pořízení pozemku od Struz & Wire. A dále je to v položce 31.13 na první straně. Je zvýšení položky o 60 tisíc. Je to položka, která se týká, o kterou teda požádá ředitel základní školy a týká se pokrytí nákladů na pracovní sílu na mytí nádobí pro seniory. Jedná se o 2 hodiny práce denně a za celý rok by to mělo celkem být 60 tisíc. Já bych to upřesnil, protože se někteří zabračili. Ta věta by mohla znít pokrytí mzdových nákladů pracovní síly školy ve školní kuchyni a nejenom pro seniory. Ale... Aha, dobře, tak se omlouvám, já jsem to udělala. No, aby to mělo souvislost. Já teda zamatku tu várnici vždycky to víme, to víme, ale nikdo ne. No, je to trošku ještě složitější, ale je tam víc. Někteří seniory prostě je to podle hygieny. Neudělají to podle hygieny, no, to se nedá. Ona musí i nadávat prostě, kuchařka nesmí držet kastrůlky, do kterých nadává seniorům, to jsou požadavky hygieny, či musí to držet tato paní, musí případně mít, musí jít dáci ještě. To jsou zásady košer, kuchyně. Ona totiž bude pracovat jak pro pečovatelskou zubra pro školu, ještě nevyužitá maximálně. Na to jsme museli postavit ještě novou umění vážnou. Tak, Zuzana, je to všechno? Je to z mý strany všechno. Otvírám diskuzi na téma. Já se chci zeptat, jestli město počítá s tím, že bude vracet dotaci, kterou jsme dostali v roce 2019 na školu, protože v tuto chvíli to vypadá, že škola nebude schopná naplnit její obsah. Já pravděpodobně mám... Jestli jste si zjišťovali, jestli vám paní ředitelka řekla, jak to s tou dotací vypadá případně. Neznám přesné detaily, vím, že ta dotace se může dostat do problémů z důvodu odchodu psycholožky a tím pádem nenaplnění velké části té dotace, takže v současné době s tím městský rozpočet nepočítá a myslím, že mnohem víc se ukáže případně na dalším zastupitelství, v jakém stavu ta dotace bude. Já bych toho chtěla jenom podotknout, že peníze na tu dotaci město přeposlalo té základní škole. To znamená, že by to nešlo z peněz, které jsou v rozpočtu města na letošní rok, ty peníze by musela škola vrátit zpátky na město a město by. Já ještě konstatuju, že když se výstavné skutečnost paní doktorkou Mošovskou, magistrou Mošovskou nastala, tak jsem paní ředitelku na to upozornil, že tam je ta vazba na dotaci a v podstatě si myslím, že buď bude ta dotace a celá ta výkon toho, ten program bude pokračovat tím, že se přijme psycholog, anebo se dotace vrátí. A jestliže, ale to musí posoudit ne já tomu úplně detailně nerozumím, čili jsou tam různé, takže nevím, že jestli v tuto chvíli bude končit dotace, ale vím, že určitě ona má za úkol prověřit, a v tuto chvíli nevím, jo, prověřit, jak to teda bude vypadat. V tuto chvíli by škola měla jednoznačně vědět, jestli tu dotaci udrží nebo neudrží, protože tam už je, máte 2 měsíce toho, vy na tu psycholožku nemáte, a podle podmínek té dotace už by mělo být jasně daný, jestli ta dotace už je zrušená nebo není. Jo. Tak. Budeme to určitě projednávat příštím zastupitelstvím. Mm-hmm. Tak k tématu další. Pokud není, přečtu vám paní. Já bych teda s dovolením ještě se vrátila k tomu, že jsme v podstatě navrhované investice projednávali na pracovním zastupitelstvu, na kterém jsme vznesli několik dotazů a požadovali jsme zaslání projektových dokumentací, abychom je měli k dispozici. Přestože
kontrolní výbor, finanční výbor, doporučil, aby se tak dělo, abychom projektové dokumentace měli k dispozici, tak se stále tak neděje. Dostali jsme jako podkladový materiál pouze zaslané situační výkresy, ze kterých v případě třeba komunikace pod hájem není zjevné, kromě toho, kde je jaký sjezd na pozemek nebo parkovací záliv, není z toho zřejmé téměř nic. Nicméně investice je to za 3 miliony, takže se táží, proč zastupitelé nedostali tyto podklady k dispozici, protože z těch zaslaných materiálů je zjevné, že tu dokumentaci máte v elektronické podobě. Opakovaně to žádáme, opakovaně ty materiály nedostáváme s odkazem na to, že se máme zajít podívat na, do kanceláře pana Čermáka, kde můžeme nahlédnout. Když kolegyně Márová přišla nahlédnout na dokumentaci týkající se vegetačních úprav na základní umělecké škole, trvalo poměrně dlouho, než tu dokumentaci dostala vůbec papírově do ruky. Takže se ptám znova, z jakého důvodu zastupitelé nemají k dispozici elektronickou verzi dokumentací, které se týkají investičních akcí města, proč tyto projekty nejsou zveřejňovány na internetových stránkách města, aby se s nimi mohli seznámit všichni občané, když se to má realizovat z městského rozpočtu a tak dále a tak dále. Opakuji se stále dokola, kladu ty též otázky, stále na ně nedostávám relevantní odpovědi. Tak nejdřív odpovíme, pak si vezmeme první. Já se zeptám kolegy Černáka z práva majetku, zda na uvedené projekty je projektová dokumentace. U nás teď byly označeny a dokonce je projektová dokumentace. A má zastupitel možnost se seznámit s těmi projekty? Podívám na dokumentaci zastupitel, jak to udělal paní doktorka, že jsme se dali na termín. Tak, to já vám odpovídám, takže se na ní můžete podívat. A vy chcete, aby jsme ji xeroxovali, skenovali ne, a přeposílali? Ne, ne. Já jsem řekla jasně, že z těch materiálů, které jsme dostali ve verzi PDF v souboru, je zjevné, že to nejsou výkresy oskenované, ale že jsou to výkresy, které jsou digitální verze. Ano. Protože nemyslím si, že máte reprografický přístroj, který kopíruje do formátu čtverce, ale většinou se kopíruje ve formátu běžném A3 až A4. Zeptal se pana Čermáka, jak si kolego Jaroslave odeslal ty materiály, kolik přišlo dotazů? Žádný. Žádné. My ty dotazy ale pokládáme tady. A kladli jsme je už na pracovním zastupitelstvu. Já jsem si po posledním pracovním zastupitelstvu, když jsme se tady bavili o té projektové dokumentaci základní umělecké školy a vy jste říkal, že to není problém, co vyžádáme, že nám bude zaslána, tak jsem požádala pana Čermáka, jestli by mi tu dokumentaci poslal. A protože mi neodpovídal, tak jsem mu tedy zatelefonovala a on mi řekl, že mail ode mě nedostal, že mu je rozbitý počítač. No, prokazatelně ho dostal, nicméně, když jsem ho tedy požádala znovu, ať mi to pošle, tak mi řekl, že si můžu dojít nahlídnout, připravil mi to tam na stůl, jako pod jeho dozorem, abych si to prohlídla, já jsem tady byla na výběrové komisi, tak jsem si to teda s dovolením po velkých, po větších dohadách donesla sem a tady jsem si to prohlídla. Když jsem mu říkala, že se z toho nic nestratí, tak mi říkal, že jde úplně o něco jiného, takže mě by docela i zajímalo, o co jiného šlo. Já jsem se ještě hlásil. Já bych k tomu chtěl doplnit a chtěl bych poděkovat členům finančního výboru, kteří se podepsali pod to a požádali radu města, aby zajistila poskytnutí projektové dokumentace k investičním akcím. To je pro mě alespoň jako to světlo na konci tunela, že ta projektová dokumentace nám poskytnuta má být. To, že rada města o tom rozhodla jinak a byly nám zaslány situace, je věc druhá. Ale členům z finančního výboru děkuji. Já bych něco dodal. Ne všechny akce, které plánujeme na rok 2020, v takzvaném investičním plánu jsou investice. Třeba co se týče té komunikace pod HMT oprava. Tam asi se nebude nic projektovat, protože tam ta komunikace bude taková, jako je dnes. Akorát necháte do mě. Necháte, já si myslím, že to nahradí úplně jiná dokumentace, kde tedy, když se bude vybírat žadatel, tak bude nutno tedy sestavit nějakou poptávku, popsat tam ten budoucí opravu
ale ne zpracovávat projekt, protože projekt, a co, na co, co se nově nestaví? Když asfaltujeme nově silnice, tak to neděláme projekt. Pane inženýre, nezlobte se na mě, jsem v šoku, že jsem, že člen finančního výboru řekne, že na investici nebo zakázku za 3 miliony korun nepotřebujeme. To jsem skutečně v šoku, protože nevím, podle čeho tu zakázku budete kontrolovat. Vy ne, ale investiční technik města. A podle čeho ji budete zadávat? Zpracuje se dokumentace k tomu, ale ne projektová dokumentace. A přitom v tabulce je uvedena, že bude projektová dokumentace k této položce, tak jako já fakt nevím. A hlavně, nerozumím, že tady jde o slova. Ne, já nerozumím tomu rozporu, že finanční výbor byl zajedno s naším požadavkem a poprosil, požádal radu města, aby nám projektová dokumentace k těm akcím byla poskytnuta. A rada města znova udělá to, že nepošle projektovou dokumentaci, která evidentně existuje, ale zašle situace. To je prostě nějaký obcházení a mě to prostě nějakým způsobem zavání. Tohle to se mi nelíbí. A když se projdeme ulicí Pod Hájem, tak vlastně nepoznáme, z jakého důvodu se ta investice za 3 miliony tam má dělat, nebo ty peníze se mají vynaložit. Já jsem tam dneska byl a žádnou viditelnou závadu jsem neviděl. Tak já požádám kolega, protože se tam každoročně vloží x peněz do toho, aby se ty západy opravovaly. Dělá se to už několik let. A ta poslední oprava byla vyhodnocena jako nevhodná, nedostatečná? A nebo ty, jaký ty opravy v podstatě, tam ty propady se tam opakují každoročně. Teď tam teda žádný? No, to je možná teď ten moment, tak až bude. Já se zeptám jiný dotaz, nepříjemný, ale proč se to tak děje? To byla nějaká investice, a teď mě zajímá, proč se tenkrát vyhodili peníze. Se dneska něco opravdu. To byla nějaká investice, kde se velmi podcenilo umění a velmi se podcenila skladba kufru, čili odpadní vrstev. Místo štěrků tam skončil písek, který ráno odplaven. Jsou tam v podstatě takový náhlý propady, zejména teda v oblasti té splaškové kanalizace. Mě už se několikrát stalo, že to prostě drželo pouze na poskách, které se spojily pod tím blikavem. A na tuhletu investici byl projekt? Takže na investici byl projekt, nevím, kolik to stálo, teď ta investice byla zhodnocena jako nepovedená a opraví se to bez projektu, no pánové, neblbně ten. Projekt existuje. Můžu se ještě jednou polopatě zeptat. Projekt existuje. Když tak to řekněte hodně polopatě. A je v PDF verzi? Existuje projekt digitální verzi? Ptám se takto jasně krátkou větou. Prosím o jasnou odpověď. Nevím, jestli celý. Víte, jestli je celý v digitální verzi? Nemám se mluvit, hlasujte si to osmí, ale je jinde. Já bych jenom chtěla říct, že jsem dlouhodobě zastáncem otevřenosti a já věřím pevně věřím tomu, že alespoň prostě část té projektové dokumentace byla distribuována, že je první krokem. Já bych tomu Lusko ráda věřila, ale zatím teda jsou to neustále dohady o tom též. A kdybychom ty dokumentace měli k dispozici, možná bychom si ušetřili spoustu času. Je to efektivní pro všechny, protože tím, že se po nás chce, že máme strávit ve svém pracovním čase čas v kanceláři pana Čermáka, přizpůsobovat se jeho pracovním povinnostem, kdy on na nás bude mít čas a sedět v kanceláři, listovat dokumentaci, dělat si poznámky. Nezlobte se na mě, v 21. století mě to prostě přijde jak v pravěku. Takže znova žádám, opakuji to, budu to asi říkat na každém zastupitelstvu, dokumentace, které zpracovává město pro akce hrazené z městského rozpočtu, nechť projektanti odevzdávají rovněž v digitální verzi, která bude automaticky na vyžádání poskytovaná zastupitelům. Já si myslím, že se město nemá za co stydět a já tohle názor prostě podpořím. Za to moc díky. Dobře, děkuju. Další. Já bych se potom ještě chtěla zeptat na zasíťování pozemků nad koupalištěm.
Ptám se na to proto, že to tady máme v rozpočtu, ve výdajích, přitom výbor rozvoje města byl zatím seznámen pouze s jakousi studií, ke které jsme dávali připomínky, zapojil se do toho i městský architekt. Podoba nových komunikací a způsob, jakým budou ukládány veřejné sítě do těchto komunikací, byl na výboru rozvoje diskutován. Nebyla dopracována ještě finální verze, která má být součástí příloh pravidel, které mají být zpracovány pro developery. A přesto město podporuje přípravu tohoto projektu, aniž bychom se k tomu dále vyjadřovali. Stejně tak se ptám, jestli s touto skupinou investorů je uzavřená smlouva o spolupráci, jestli je uzavřená plánovací smlouva a v jaké podobě, aby bylo jasné, za jakých podmínek se město bude účastnit tohoto projektu, protože v tuto chvíli, když nevíme, jaký je záměr města na jeho pozemku, tak nevíme, jestli se bude dělit na 5 částí, nebo jestli ho ponecháme jako jeden pozemek, a na základě čeho se počítá s participací města na projektové dokumentaci, případně, jak tady zřejmě vyplývá, i na dalším zasítování. Pokud neexistuje smlouva, protože zatím o ní nevíme. Tak, vyjádří se nikdo k tomu, nevyjádří. Já k tomu konstatuju, že v současné době dáváme dále investic, to je potenciální možnosti, které můžou nastat během celého roku. V tuto chvíli nemáme žádnou uzavřenou smlouvu, tu jsme neudělali. Podle mě tam nejsou ještě několik věcí není vyjasněných, ale nemůže nic takového nastat o to, o čem jste hovořila, v okamžiku, kdyby nebyla smlouva. Smlouva se připravila. Nebyl dokončen projekt, jako, který se čeká, už se tady stupoval, ale jako, bohužel já ho nezpracovávám, takže nemůžu na to odpovědět úplně na nebo na hodiny. A v tom, že tu bude zpracován projekt, tak budou podmínky pro to, aby se mohlo v tom pokračovat. Jestli je zájem, tak tam ta částka být nemusí. Že? Prosím. Jenom teda ještě bych chtěla, abychom si tady nahlas řekli, kdo je zadavatelem toho projektu. Zadavatelem je, jsou spoluvlastníci toho největší pozemku. Takže ne, zde samozřejmě ve spolupráci s ostatními účastníky, kteří projevili zájem se zúčastnit té akce zasíťování této lokality. To znamená, kromě spoluvlastníků Skanska a město, jo, tak ty všichni projevili účast, taky kromě toho město to schválilo někdy jako radou, rada schválila tento záměr, někdy nám potřebovali, to byla už to přesně nepamatuju, a Skanska prostě taky. Záleží. My jsme to nabídli jako spoluvlastníci, ale nikde není řečeno, že to neuděláme sami bez Skánsky a bez města. Dobře, to byl jenom gestor. Tak. Já jsem se chtěla mít jenom vyjasněno, protože někdo říkal, že zadavatelem město, vy není, říkáte, ne, že zadavatelem ne, je skupina soukromých vlastníků. Město je zadavatelem páteřní komunikace projektu, protože jo. Tak to bylo. Tak děkuji. Pojďme další dotazy z pléna. A my myslím, že už jsme dovolili, tak pan Menček se hlásil. Já jenom ještě k tomu předchozím tématu, jak Petra Pelešková říkala, že bych chtěla, aby se to zasílal zastupitelům. Chtěl říct, že jako v Lipčících máme 15 zastupitelů a 3,5 tisíce obyvatel. A tím, že teda paní Bělohradská nemá si město co stydět, tak proč ty projekty domů nedávat, ale města, jak si můžou promítnout všichni. To jsem zmiňovala. Zejména třeba, dejme tomu ulici Pod Hájem, ty obyvatelé ulice Pod Hájem. To asi bude zajímavé víc. Pokud by se to takto dělalo, tak by potom taky přišly ty dotazy a připomínky, které dneska se tady konstatuje, že nejsou. Protože na co se ty lidi mají ptát, když vlastně nemají žádný podklady. Dobře, děkuju. Tak, jestli jsme ukončili tuto část diskuze, tak vám přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření 1.2020. Města Lipčice nad Vltavou s celkovým výdaji 101 158 000 korun českých dokončit a celkovými příjmy výši 101 158 000 korun českých
včetně zapojení zůstatků z roku 2019. A je tady ještě dotaz? Já jsem chtěla dát návrh proti usnesení, které by znělo zhruba v tom smyslu, že zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření a tak dále bez položky týkající se komunikace pod HM2 a zasíťování pozemku nad koupalištěm a páteřní komunikace z náměstí Svobody. Paní inženýrko, tato skutečnost nám nebyla známa do této sekundy, teď je to přesně dvě sekundy po tom, co jsem se to dověděl. A protože tu situaci připravujeme a je jaksi obecně prospěšná, tak si myslím, že... Já to dávám jako protinávod. Vy to dáváte jako protinávod. Není to na to, takže, abyste rozhodoval vy, ale aby rozhodlo zase. Já jsem řekl názor. Děkuji. Ale, takže, čili budeme hlasovat o protinávodu. Já tam nebudu schopná akorát dát ty částky, bez částek. Pod HM2, zasíťování pozemku nad koupalištěm a páteřní komunikace z náměstí Svobody. A tak je ta přesně 16. Tak, já bych teď nechal hlasovat o protinávrhu inženýrky Peleškové, tak jak zazněl. Kdo je pro přijetí tohoto protinávrhu? Přečteme, jak to je zapsaný. Tak, přečtete nám ten protinávrh. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 1/2020 města Lipčice nad Vltavou s celkovými výdaji ve výši 101 158 000 korun a celkovými příjmy ve výši 101 158 000 korun, včetně zapojení zůstatku roku 2019 bez položky pod HM2, zasíťování pozemku nad koupalištěm a nová páteřní komunikace na náměstí Svobody. Tak, zaslyšeli jsme usnesení, kdo je pro přijetí tohoto protinávrhu. A budou souhlasit ty částky, když vyřadíme tři položky? Nebudou. Nebudou. No, tak bychom možná tam ty částky nemusí uvádět. No, pokud vyřadíte nějakou položku z těchto těch daných, tak o to se navýší rezerva. Jo, prosím, máte pravdu. Takže ještě jednou vás požádám, kdo je pro přijetí tohoto protinávrhu. Já myslím, že to nemusíme činovat. Kdo je pro přijetí tohoto protinávrhu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kdo je proti tomuto protinávrhu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zdržel se nikdo? Neviděl jsem, omlouvám se. Já mám jenom technický dotaz, než budeme hlasovat tady o tom, co se dostáte předtím. Nejsou tu v tomto okamžiku osoby, které jsou ve střetu zájmu? Vyzval bych tedy přítomné zastupitele, zdali jsou jim známy skutečnosti, že je někde ve střetu zájmu. Já si nejsem vědom. Jestli myslíš tedy mě Petře, tak jako my zasíťováváme své pozemky, a když to zasíťovávám také své pozemky, ale že by to byl střet zájmu, když tak mi to nějak blíže vysvětlete a já řeknu tu formuli, kterou tady vysvětlíte, pan inženýr Kosík, že tedy jsem si vědom, že tedy, ale já si toho vědom nejsem, protože my jsme přišli, jak bych řekl, přežinu a řekl to básnicky ze srdce batalíři, chcete to s námi udělat? Město řeklo ano. Tak já nemám žádný, my si zaplatíme svoje, my si zaplatíme, město si zaplatíme svoje. Říkám se srdce na dlaní, ne? Co se říká? Srdce na dlaní, ne? Tak já bych to ještě možná upřesnil, počkejte chvilku, že na tom prostoru se nachází, a teď mi Vladimír je opravdu, 26 nějakých pozemků, plus 27. 5 pozemků z Kanský, 5 pozemků města. Tuto chvíli... Jsou tam jenom jeden pozemek v současné době. V současné době je tam jeden, ale připravujeme dělení na 5 pozemků, pokud by to ne, tak... Takže jsme tuto nabídku, a my jako jedni z nejmenších, jsme nepovažili za úplně ideální, i profesně, takže jsme ji... Dejme tomu, že ji využijeme. Tak, myslím, že to návrh usnesení. Nikdo další někdo způsobí v tomto bodě? Nikdo, já určitě. Nikdo. Já bych tak zase poznám, že se mě dotýká, takže budu hlasovat. Dobře. Usnesení o návrhu. Co to bodí? Takže já vám přečtu. Zastupitelstvo město schvaluje, počkejte chvilku, jo, pak si to povíme.
schvaluje rozpočtové opatření 2020 města Lipčice na Vltavu v celkovým výdají ve výši 101 158 000 Kč českých a celkovými příjmy ve výši 101 158 000 Kč českých, včetně zapojení zůstatků z roku 2019. Kdo je pro přijetí usnesení? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Proti ní. Já bych teda požádala pana starostu, no, aby zachovával vážnost tohoto jednání. Ano. Aby byl duchem přítomen. Já prosím, tadyhle se upřímně přijímám. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vyčkám a kdo se zdržel? Nikdo. Děkuju, omlouvám se, že jsem trošku. A já teda čestně s dovolením neodpustím dovětek k tomuto projednávání, protože jsem se na tu plánovací smlouvu ptala záměrně. Protože bývá zvykem, že právě v plánovací smlouvě se mnohdy nastaví, že město poskytne součinnost investorovi, zajištění spousty jiných věcí a on za to vybuduje i k těm městským pozemkům sítě a komunikace. Zdarma. Tak, no přemýšlím. Pojďme k dalšímu bodu. Bodem dalším jsou odměny zastupitelů. Pan tajemník by nás seznámil s odměnami. Odměny zastupitelů jsou podle nařízení vlády a zvyšují se zhruba o 10%. S tím, že zachováváme ten systém, který jsme měli už několik let v sobě. Čili je to jenom podle nařízení vlády. Děkuji. Dotazy na téma odměny zastupitelů. Pokud tedy tak není, usnesení zní. Zastupitelstvo města souhlasí s poskytnutím měsíčních odměn v souladu s nařízením vlády číslo 38/2019 neuvolněným zastupitelům města za výkon funkce v následující výši. Člen rady 5800 Kč českých. 5850 Kč českých, předseda výboru či komise 3978 Kč českých, člen výboru či komise 3314 Kč českých a člen zastupitelstva 1989 Kč českých, neuvolněný místostarosta 29166 Kč českých. V případě souběhu funkce člena zastupitelstva a jakékoliv jiné funkce se odměna za výkon zastupitele nepřiznává. V případě souběhu více funkcí neuvolněných členů zastupitelstva města se stanovuje odměna jako souhrn odměn výkon za výkon funkcí člena rady města a předsedy nebo člena výboru zastupitelstva. Odměna bude poskytována od 1.3.2020. Takže kdo je pro přijetí usnesení? Já bych chtěl ještě říct, že já osobně nebudu hlasovat vůbec, protože se cítím být ve střetu zájmu. Já tuto poznámku jsme všichni neměli, protože jsme ve střetu. Tak, máme tady konstatování, takže pojďme hlasovat o předneseném usnesení. Kdo je pro? Osm, kdo je proti? Volně. A kdo se zdržel? Sedm. Takhle, a pan Červený hlasuje. Já jsem řekl, že nebudu. Sedm, aha, jasně, takže to šest. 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 Duchem určitě. Nehlasoval. Jedna. Tak, to jsem rád, ale přijmete ty peníze, až přijde. Uvidíme. Vám by stačovali to, co máme teď třeba. Jasně. Dalším bodem, pojďme dál, jak říkala kolegyně, zapojíme vážnost tohoto jednání, je žádost manželů Tillerových a koupit pozemečnímu rovnu. Poprosil bych, stište se, pane starosto, poprosil bych pana tajemníka, aby nám objasnil tento bod. Prosím vás, manželé Tillerovi, který dá do pořádku, je tady pan Tiller, vítám svůj majetek a jsou to opravdu symbolické kousky pozemku, čili fyzický stav komunikace chodníků, oplocení se nemění, ale pak celá města vybíhá, já nevím, 50 cm za váš plot, takže zpracovaná vlastní náklady, geometrický plán a my mu to prodáme ve standardním režimu 100 Kč za metr čtvereční. Mám jenom drobný dotaz, jak došlo k této chybě, nastalo to digitalizací katastru nebo jako... Takový případ je spoustu a pan Tiller je takový, že to chce.
Tak, diskuze v pozemku. Tak, já vám přečtu návrh usnesení. Je to usnesení 4. Zastupitelstvo města souhlasí s prodejem pozemků parcelní číslo 692/2 o výměře 7 metrů čtverečních a parcelní číslo 692/3 o výměře 3 metrů čtverečních vše v KB Lipčice nad Vltavou manželů Jiřímu a Haně Tylerovým křivá 352 v Lipčice nad Vltavou za cenu 100 Kč českých za metrů čtverečních. Kdo je pro přijetí usnesení? 15. Děkuji. Proti? Zdržel se. Tak, přistoupíme k bodu dalšímu. A jsme u trojkombinace zpráv, zpráva finančního výboru. Tak ještě jednou si beru slovo. Bych vás seznámila se závěry jednání finančního výboru města. My jsme se sešli naposledy 3. února, minulý týden. Kromě již dvou projednaných zde bodů jsme projednávali též rozpočtové opatření číslo 6 z roku 2019. Jak je vám již známo, tak toto je pouze formální záležitost, jelikož se jedná o pouhé dorovnání položek podle skutečnosti. A toto je kompetenci Rady města. Dále jsme projednali, a to bych tady vás moc prosila, jestli byste se případně vyjádřili a ještě lépe nám schválili plán práce na tento rok. My budeme tradičně se vyjadřovat ke všem rozpočtovým opatřením, budeme schválit účetní, nebo budeme se vyjadřovat účetní závěrce a hlavně budeme dělat kontroly příspěvkových organizací gestí města. Rozdělili jsme si tam práci, kdo půjde kam. Ze všech těchto kontrol dostáváte zápisy. Kontroly nejsou pouze formální, ale přináší naštěstí i výsledky. Neformální nějakých finančních úspor, případně efektivnění procesů. A to je asi zhruba všechno v tomto bodu. Takže můžu potom, nebo ještě dokončím tu zprávu. Ještě tady budu pokračovat. Potom jsme projednali podněty pana Coufala, který přítomen nebyl. Jednalo se o zařazení dodatečné kontroly na vyčerpání jistého druhu faktoru v základní škole. Dále tam byl návrh na automatické převádění nevyčerpaných prostředků z městských dotací. K tomu se finanční výbor postavil, že to vlastně není možné, protože podle zákona o rozpočtových pravidlech je účetní obdobím leden až prosinec. Já vám potom dám slovo. A posledním návrhem bylo tedy sdílení podkladů prezentovaných během jednání jako podkladů pro investice zastupitelům, což bylo tedy částečně splněno. Vy si chcete vyjádřit? Takže diskuze. Já se chtěl říct těm dotacím, to jsem samozřejmě myslel tak, jako že by se na konci roku číslo, kolik těch dotací bylo nevyčerpáno, a v prvním rozpočtovém opatření, které by se dělalo právě v tuto chvíli, by se o tu samou částku dotační položka navýšila. Jako já rozumím, co tím chcete říct. Na druhou stranu, když se to vezmete, že v jednom roce, jaksi nebylo dočerpáno, já nevidím jako důvod, proč by mělo být v následujícím roce jaksi přidáno. Já tomu nerozumím. Já tomu rozumím tak, že v tuto chvíli tuším, že dotací bylo požádáno o 1,2 milionu, a ten rozpočet, pokud mám informaci správnou, tak tam bylo žádostí za 1,2 milionu a pokud taková částka byla, tak v tuhle tu chvíli je poloviční byl rozpočet. Jo, to máte pravdu, já jsem to brala, já to beru z pohledu toho, že rozděleno nebo schváleno bylo rozděleno 600 tisíc a z toho nevyčerpáno bylo 95, což je vlastně 1/5 skoro. Jo, no, takže proto já vlastně se z toho, k tomu návrhu rezervovaně, protože když se nevyčerpá 1/5 rozpočtu, proto jsem měl jaksi... No, ale tak
Dobře, tak ty peníze se jako město rozhodlo poskytnout spolkům a už v tom minulém období ty spolky měly kráceno, že jo? To je pravda. A v tuto chvíli byste peníze mohli poskytnout kráceno, co čerpali to řádně. Tak dávám já v podstatě navážu na to, co říká Marek, jenom jako na vysvětlení. V podstatě to, že se někomu z těch adresátů nebo příjemců té dotace města nepodaří většinou z objektivních důvodů prostě uspořádat nějakou akci, takže musí ty peníze vracet, tak v podstatě tím ale odebral z toho původního balíku ty peníze, který nevyčerpal. A vlastně jsou ti ostatní na tom v vozovkách byti, protože mohli dostat víc. Jo? Ale jsou to věci, které samozřejmě na začátku se neví. Takže proto Marek směřoval to, že vlastně by se to jakoby kompenzoval, protože každý má tu dotaci zkrácenou, nikdy nikdo ji nedostane v plné výši. Já teda jestli můžu nějakým způsobem zareagovat. My jsme včera měli dotační komisi a já jsem předložil dneska ráno vlastně podklady radě města, kde jsem za dotační komisi navrhoval, aby se právě tyto nedočerpané peníze, po případě ta částka trošku navýšila, když se nevyčerpe, aby se prostě přinesla na ten rok následující a ty peníze se skutečně rozdělily. Takže v podstatě jsme ve shodě. Jo, jsme, já jsem to vlastně navrhl dneska ráno radě města, jo, která se k tomu nějakým způsobem vyjádří, protože mi to přijde škoda, když jsme teda vyčlenili 600, je tam nějaká rezerva, která se nějakým způsobem nechává jako standardně, když by něco bylo potřeba a nevidím důvod, proč by se třeba zrovna ta rezerva nebo ty nevyčerpané peníze nemohly přesunout do roku následujícího a rozdělit těm spolkům prostě více peněz. Já bych tento okamžik jako zaznamenal jako poměrně významný pro toto zastupitelstvo, protože probíhá shoda napříč obyvatelstvem tábory. Ano, už jako po druhé, je to opravdu významný moment, děkujeme za to. Ceníme si toho. Ještě bych možná k té dotační komisi, byly tady nějakým způsobem tlaky i od mého kolegy, jsme se bavili na kontrolním výboru ohledně dotační komise, nějaké změny, já jsem tady ještě navrhl jeden bod pro radu města a pro své kolegy z dotační komise, že se vlastně sejdeme ještě v druhé polovině roku a kde projednáme různé změny, které bychom chtěli posléze navrhnout radě, v případě zastupitelstvu, ať už je to elektronické posílání žádostí, nějaké úpravy a tady tyhle ty věci v rámci těch samotných dotací a rádi vlastně potom seznámíme druhé polovině roku pro rok 2021. Jo, takže abych to shrnula, tady byl teda nějaký návrh, tady byl kolegy další návrh, který vás podpořil, takže asi bude na dotační komisi, aby se nějakým způsobem, jestli teda to umožňují pravidla rozpočtová, aby to prostě nějakým způsobem teda si ty pravidla... Ono to bude na radě. Tady? Dotační komise to navrhne a bude to na radě asi. Není přece vůbec žádný problém, jak říkal tady kolega, při rozpočtové úpravě jedničce, dvojice, trojice navrhnout zvýšení o 100, 200, 300 milionů, kolik bude těch tím. Jenom bych chtěla upozornit, že štědrost města Ličice, která je oblast obrovská, má spoustu kamarádů v jiných městech a po většině dostávají třeba 5, 10 tisíc ty spolky a jsou spokojení. Takže zase to, že tady třeba se krátí, no a když někdo chce 120 tisíc, není bylo, že nedostane 120 tisíc. Ale takový problém udělat v průběhu roku tu úpravu, to, pokud jsou peníze, není to problém žádný. Dříve taky ty dotační komise rozdělovaly dvakrát do roka, možná to taky stálo na úvahu, že zbydou nějaké ty peníze, tak ještě druhé poletí se můžou rozdělit. Já si teda, Zuzko, dovolím ještě jako jenom rád na to, co říká Marcelka, že každé město má ten svůj balík na dotace jiný, ale je potřeba, aby jsme si uvědomili, že Lipčice v podstatě sami nevytváří nebo nemají člověka, který by vytvářel nějakou kulturní činnost, sportovní činnosti, takže v podstatě ty spolky, které tady jsou, a buďme rádi za to, že jsou, to vlastně suplují, jo? Že znám spoustu obcí a měst, který jsou schopni tu kulturní činnost prostě zajišťovat sami a my to tady takhle nemáme, takže možná i proto se prosadilo to, že ten balík na tu podporu města je takhle veliký. Já bych chtěl říct, že tohleto si jako město uvědomujeme, protože je tam tak velký ten balík. Nicméně do budoucna bychom to chtěli změnit, nechtěli bychom to změnit tím způsobem, že bychom ten balík chtěli nějakým způsobem odčerpávat, ale chtěli bychom víc jako město se pustit do organizování kulturních, společenských, sportovních akcí, do větších akcí několikrát za rok, prostě, které si vezme od záštitu město, zorganizuje to město a bude třeba finančně náročnější než akce, která by tom byla proveditelná pro spolky. Takže v tomhle bychom určitě chtěli zavést změny.
můžu teda ještě jenom tak dílčí pod schvalování, nebo jestli to mluvit v rámci tady toho připraveni požádat o schválení plánu práce finančního výboru na tento rok? Takže se doplní to usnesení? Máme to, nahráváme to, tak pokud řekneme, schvalujeme plán finančního ten plán je přílohou, tak to potom přištění usnesení konstatuji. A nebylo by jednodušší teda udělat protinávrh, který by obsahoval celý ten návrh plus jednu věc o tom, že schvalujeme plán. Jestli to má být schváleno zastupitelstvem, tak... Forma proti návrhu. Doplňme tady do toho návrhu předsedky finančního výboru. Vede na vědomí zprávu a schvaluje plán práce. A je to čistý. Já vám to přečtu, zkusíme se, jestli bychom se... Vezmeme na vrhovou komisi. Tak. Můžu přečíst? Přečti. Takže zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu finančního výboru ze dne 3.2.2020 a schvaluje plán práce finančního výboru na rok 2020. Tak, teď se vás táží, kdo je pro přijetí návrhu? Všichni, 15. Děkuji. Proti, zdržel se. Přistoupíme ke zprávě kontrolního výboru Lukáši. Děkuji za slovo. Tak, kontrolní výbor, já budu rychlý. Kontrolní výbor se sešel 27.1. Na programu jednání byly kontroly usnesení zastupitelstva města a z rady města. Podklady jste v podstatě dostali docela přestěhem, kdybych bych nechal na nějaké případné dotazy, jestli máte něco k těm různým bodům. Já, pan tajemník, v případě kolega, pan Kribel, jo, vydali jsme kontroly. Tak, to je všechno? To je všechno. Otvírám diskuzi. Já teda nemám připomínky k tomu zápisu, který jsme dostali, ale mám prosbu, kterou jsem tady, myslím, taky jednou zmiňovala, že občas narážíme na to, že existují určitá usnesení rady města nebo zastupitelstva, která jsou stále platná a jsou z minulých funkčních období. Například máme usnesení zastupitelstva města o tom, že na každém zastupitelstvu budeme dostávat informaci o podávaných dotacích. Trošku jsme na to zapomněli a zase to zařazeno do programu jednání nemáme. Takže abychom všichni měli i ti nově příchozí, kteří jsou tu práce, jako teďka pan profesor Šantruček, který se musí zorientovat ve spoustě informací, tak abychom měli přístup a přehled jednoduchý o tom, kde, jaké usnesení, kdy bylo přijato. Tak vím, že existuje jakási tabulka, jo, pane tajemníku, a prosím, aby všichni zastupitelé měli tuto tabulku nazdílenou nějakým způsobem, nevím technicky, jak to provést, protože abyste nám to nemuseli po každé radě posílat aktualizované, ale bylo by dobře, abychom měli tabulku usnesení zastupitelstva a rady města, jo. Ze které je jasné, protože zřejmě kontrolní výbor něco takového má k dispozici, ale aby tuto možnost měli všichni, protože aby jsme se mohli zpětně koukat na ta usnesení, která jsou a dohledávat, na tom webu, jednak tam to není pojmenováno a to se dohledává se to hrozně špatně. Můžu teda, pokud by to teda nějakým způsobem nekorigovalo, nevadilo, tak já si myslím, že ty podklady, které posílám kolegům z kontrolního výboru, můžu zaslat celému zastupitelstvu. Nebo co tak? Jo, já to zašlu, jo, dám do kopie všechny zastupitele a budete mít možnost náhlednout, kdybyste měli něco, tak rádi. Takže my jsme na to narazili teďka na posledním jednání výboru rozvoje, kdy jsme dohledávali znění usnesení zastupitelstva týkající se architektonické soutěže. Dohledávali jsme to tam poměrně jako složitě, takže to mě to připomnělo, že už jsme se o tom tady několikrát bavili a že je to korektní, aby všichni věděli, protože někdy si někteří myslí, že s ukončením funkčního období některá usnesení přestávají platit, nebo se o nich neví, nebo se nepřipomínají a je dobře, aby všichni měli přehled o tom, co je aktuálně platné. Takže tabulky zastupitelstva jsou jedna tabulka pro funkční období. Když dáte klíčový slovo najít, najdete usnesení. Tabulky rady jsou kolekce. Takže kolekce teď je v tabulce. Jsem myslela, že to máte v jedné tabulce. Na skladu jedné tabulce zase tak všechno.
Všechny. Všechny, co používáte. Neposílejte všechny, pošlete jedno za všechno. V roce 2006 neexistují žádné elektronické zápisy. Co máte pošlete? Všechno, co používá pan Reichl a signal nám, že nám to pošle, tak nebudeme rádi, když nám to pošle. Děkujeme. Já to nechci zlehčovat samozřejmě. Chodí to, jak to říká pan tajemník, chodí to skutečně za nějaké období. Pokud se domluvíme a řeknete, že byste rádi tabulky za delší časové období, tak asi to nebude problém. Jestli je zkontrolováno něco, kde je řečeno, že všechno se splnilo, tak není potřeba, ale jsou některá usnesení, která jsou trvale platná. Jo? Řešíme to 2.16. Tak to už podle toho zapisuje. Děkuju. Já si myslím, že si rozumíme. Zeptám se k zprávě kontrolního výboru. Budou další dotazy. Já mám jeden dotaz. Jakožto člen finančního výboru se chci zeptat, jestli kontrolní výbor má taky nějaký plán akce nebo plán práce. Ve své podstatě kontrolní výbor je nástroj zastupitele a pokud nás zaúkolujete, tak velmi rádi zrealizujeme vaše představy. My plán práce nemáme, my se sejdeme vždy před zastupitelstvem a kontrolujeme usnesení ze zastupitelstva a usnesení z rady. Zastupitelstvo města má možnost a několikrát to tady už loni, myslím, proběhlo. Kontrolovali jsme různé pašpámy, vlastně jakoby sdělené problémy nebo věci, o kterých se chcete dozvědět více. Děkuji. Mají členové zastupitelstva možnost se zúčastnit jednání výboru? Nejsem si v tom jist. Mně by to osobně asi nevadilo, ale já nevím, jak to umožňuje zákon, jestli je to jo nebo ne. Tím, že je to státní správa, nevím. Zákon o obcích, nic takového nezakazuje. Jak to máte v jednacím řádu? Já v tuto chvíli nejsem v tom pokoji, nevím. Dobře. Pojďme tedy přistoupit k usnesení kontrolního výboru. Sedmička usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu kontrolního výboru ze dne 27. roku 2020. Kdo je pro přijetí usnesení? 15. Proti? Držel se. Nikdo. Přistoupíme ke zprávě z výboru rozvoje města. Děkuji. Já se předně chci omluvit všem. Děkuji za připomínku pana místostarosty i Ogy, kteří mě trošku dali za uši, mají pravdu. Poslala jsem své zápisy za výbor rozvoje pozdě. Hládala jsem to před sebou jako takový velký dluh, o kterém jsem věděla, že ho mám. Nechci se vymlouvat, prostě stalo se, ty zápisy, pokud jste měli čas se na to podívat, jste viděli, že jsou poměrně podrobné. Píšu je podrobné z toho důvodu, aby všichni, kteří se nemohou zúčastnit těch jednání, na které vás vždycky zvou, posílám vám ty pozvánky. A skutečně upřímně bych byla ráda, kdybyste ten čas měli a mohli se těch jednání zúčastnit, protože každý názor, každá připomínka, mnohdy řečená přímo při tom jednání, je přínosná a může posunout to jednání zase nějakým jiným směrem a nemusíme se potom diskutovat někde bokem. Takže proto jsou ty zápisy poměrně podrobné, abyste byli v obraze. Teď jsem vám je teda opravdu poslala pozdě, za což se omlouvám, můžete mi za to vynadat, zasloužím si to. Pokusím se udělat takové opatření, abychom ty zápisy pokud možno vyhotovili v nějaké základní formě hned na těch jednáních. Dělá se to poměrně těžko v tom smyslu, že my dopředu nejsme schopni udělat tu kostru, protože je to skutečně zápis toho, co kdo řekl, jaký měl nápad, jakou měl připomínku k danému projektu. Takže to, co má zůstat strukturu, že je rozpočtové opatření nebo v rámci kontrolního výboru máte soupis usnesení, který kontrolujete a potom tomu napíšete nějaký závěr, který jste shledali na místě a jsou to prostě malý odstaveček, tak prostě u nás se to takhle udělat nedá. Takže snažím se to dělat jako formou záznamu, možná příliš podrobně, ale zase potom třeba se o tom víc dovíte. Takže pokusím se ty zápisy dělat přímo na jednání, abyste to dostávali rychleji. Pokud se chcete zeptat k tomu, co jsme teda projednávali, kdo jsou i architektonická soutěž, ta komunikace z náměstí Svobody nahoru, pravidla pro developery se nám stále táhnou dál a dál. A víc věcí vlastně podrobněji jsme neřešili. Takže, jak říkám, kdykoliv dostanete pozvánku, budu ráda, když přijdete a svým názorem přispějete. Tak všechno, diskuze. Tak, já k tomu teda musím... Ano, dostanete za uši. Možná to ani nemůžeme tak jako úplně zlehčovat.
Dobře, chápu váš záměr, že píšete detailní zápisy z těch jednání, ale nevím, čemu je mi detailní zápis jednání v únoru z jednání, které bylo v září. To prostě si myslím, že pro práce zastupitelů je velice komplikující a já si myslím, že všichni ocení, aby ty zápisy dostávaly v nějakém relevantním časovém horizontu. Velkonců existuje i nějaký jednací řád našeho výboru, který teda je tímhle tím jako dlouhodobě porušován. Takže já bych byl rád, kdyby ty zápisy vznikaly třeba v horizontu jednoho týdne, aby je teda všichni dostávali. Myslím si, že bude účelné, když ty zápisy budou klidně kratší, ale když budou existovat v tomhle tom časovém horizontu. To je pro mě jako klíčový okamžik. Jestli ty zápisy zvládnete dělat, tak myslím, že můžete pověřit někoho z výboru, kdo ty zápisy může dělat a může vám s tímhle s tím pomoct. Protože si skutečně myslím, že ta dosavadní práce v tomhle tom ohledu je jako nedostačující a prostě komplikuje nám tu práci ve vztahu prostě k ostatním zastupitelům. Výsledkem je potom, že se popojovci jako dozvíme, že vlastně zastupitelé neví, co se jako dělo na tom výboru a řešili jsme to nějakým způsobem. Takže prosím, jako ty zápisy by se byl velice rád, kdyby skutečně vznikaly v tom časovém úseku, který jsem tady řekl, prostě v rámci jednoho týdne vznikaly a bylo to prostě účelné. Na to nemůžu říct nic jiného, než že s vámi souhlasím. Tak já musím se udělat všechno pro to, abychom to opravdu zlepšili. Samotnou mě to trápí, mám z toho radost. Že se to stane. Já myslím, že věnujete příliš energie délce těch zápisů a potom zvláštním zprávám ze výboru. Proto jsem žádnou zvláštní zprávu dneska nedělala. Super, vidím zlepšení a jsem zdal za to já. Mně se to moc líbí, co říká pan místostarosta, pojďme to zobecnit a pojďme říct, že všechny zápisy chceme do týdne. Já myslím, že zápis z kontrolního výboru z finančního výboru dostáváte ze zastupitelstva, z rady města, myslím, že dostáváte. Pořádku, já bych to kodifikoval, že prostě zápis má týdenní kodifikace. Já musím říct, že tady mám trošku černé svědomí, protože já, když něco navrhnu, snažím se to dělat. My ten finanční výbor zvládne tehdy, když jsou připravené podklady, což bývá poměrně hluby. V těsné blízkosti toho předchozího následujícího zastupitelstva, já se snažím ty zápisy dělat do druhého dne. Rozesílám je všem členům finančního výboru a dříve je nerozešlu, než mi to všichni odsouhlasí. Takže někdy jsou tam i prostě ta čekací lhůta na to schválně prostě delší a do toho týdne se netrefí. Já jsem myslel to od zadní města až po poslední komisi. Tohle by se teda taky jako něco řekl, že vlastně ty zápisy, které jste dneska dostali, tak nebyly schváleny členy výboru rozvoje města. Myslím, že na tom se shodneme, že dobře, tak první dva ano a tedy další dva ne. Byly nám zaslány v neděli někdy v 10 večer, jestli se nemýlím, s tím, že se do nich máme vyjádřit do úterý a v úterý už byly rozeslány zastupitelům. Takže prosím, aby vždycky ty zápisy byly schválené členy výboru rozvoje města, tak jak je to napsáno v jednacím řádu. A aby členů výboru rozvoje města byly předkládány, byla jim dána dostatečně velká lhůta, aby se k tomu zápisu mohli vyjádřit. Ano, ty dva zápisy nebyly schváleny, ale počítala jsem původně, že budou schváleny na jednání výboru rozvoje, který jsme měli domluvený původně předjednaný 28. ledna, úterý, a pak jsem zjistila, když jsem poslala pozvánku, že 28. ledna, úterý, ani jeden z radních nemůže. V tu chvíli jsem zůstala já s paní Jirkou Chrtovou jedinými členy výboru, kteří s tím počítali. Ale jaksi výbor je neusnášení schopný, takže nemělo smysl v tom termínu jednání výboru zvolávat. V tuto chvíli já vnímám trošku jako nefér, že jste podle mě toho 28. věděli, že nemůžete. A když jsem vyhověla tomu, že se svolalo mimořádné jednání výboru rozvoje na 14. ledna a stále jsem hovořila o tom, že ostatní věci projednáme 28. za 14 dní, tak nikdo z vás nezdělil, že toho 28. nemůžete.
Takže ano, není to omluva, měla jsem to zajistit jiným způsobem, to není vysvětlení toho, proč to ne, ty dva zápisy nebyly schváleny. Ale byla bych ráda, abychom, když se domluvíme v dostatečně dlouhém předstihu na nějakém jednání výboru, že proběhne a vyhovím žádosti, časové tísně, urgence, aby mohlo proběhnout pracovní zastupitelstvo, že se zvolá jednání výboru mimořádné termíny, protože se scházíme poměrně často. To je obrovský rozdíl oproti finančnímu a kontrolnímu výboru, že naše periodicita je mnohem větší. Jo, to je to významnější zátěž časová, kterou tomu věnujeme. A když vyhovím, že svoláme mimořádné jednání a nedozvím se v dostatečném předstihu, že se to ostatním nehodí a dozvím se to prostě až když... Neříkejte, jako nevěřím tomu, že jste to nevěděli. Věděli jste to, všichni tři. Prosím, ale je to můj dohad. Je to můj dohad. A ne, co je nějaký dohad. Takže, to je, já nemůžu máme 28. plnit jednací řád, kde máme stanoveno, že jednání výboru jsou každé poslední úterý v měsíci, a v podstatě zjistím, že kdykoliv to svoláme na posledním úterý v měsíci, tak se jednotliví radní omluví, že se jim to nehodí a domlouváme termíny jiné, tak také nedodržujeme jednací řád. Ale to už je kapitola nikam, jenom dohodujeme se tady teďka jak na Pavlači a jsem ráda, že jsme se dneska domluvili, že teda se sejdeme v pátek na konci února a budeme pokračovat. Já myslím, že už když máš něco na srdci, tak to trošku mírně. Už bylo řečeno, že se ulepšíme, tak už to netrapne se. Děkuju, děkuju. Zároveň teda, že by vám můžu poprosit o usnesení. Já si by to usnesení. Já bych taky něco chtěl říct. Já jsem tady neměl mnoho času, tento týden, takže jsem si přečetl jenom tu poslední přílohu, která hovoří, v níž se hovoří o komunikaci náměstí Svobody Silnice Turská a překvapil mě tam údaj o tom, o kterém v zápise hovoříte, že uliční prostor má být 12 metrů, přičem který na jednání, který budu přítomen architekt Opočenský, projektant Roty, inženýr Roté, a já jsem tam byl a další členové se hovořilo o 10,5 metrů. Ale to jednání potom pokračovalo a je to v zápise, který byl odpřipomínkován ostatními členy výboru, včetně pana místostarosty. A toto je příloha, která je v několika variantách a poslal nám ji pan inženýr Opočenský. Zaslala jsem jenom prostě to, co jsme dostali. Bylo zadáno, já nevím, co bylo zadáno. Bylo zadáno 10,5 metrů. A projekt je už odezvaný, je tam 10,5 metrů. Dneska jsem se ptal poté. Takže tady je vidět, prostě jak fungují ty nápisy a přenos informací. Ale tři členové rady byli přítomni toho jednání. Ale já jsem byl taky přítomen u toho, já nevím, jestli bylo nějaké další jednání, ale bylo tam 10,5 metrů, tak taková byla dohoda. Proč mi to potvrdil? Takže v jakém je to zápisu teda těch 10,5 a v jakém je 12? 10,5 není podle mě v žádném. Je tam 12 metrů je v tom zářijovém. Prosím, že pana tajemníka, aby to vytal. Prověřil informovat. To je to, proč potřebujeme mít zářijový zápis dříve než výbory. To je prostě přesně ta situace, která potom jako dělá z výboru rozvoje města výborem jako stagnace města. Ale jste přítomen, stejně jako starosta. Dobře, a vy si všechno pamatujete, co se stalo v září? Co jsme si tam všechno řekli? Nezlobte se na mě, já si to prostě nepamatuju. Ale myslím si, že by to mělo být prostě v zápisu. Ten zápis jste měl v mailu. Zastupitelé ho také měli v mailu. Já mluvím s vámi, že vy jste ho měl v mailu a popíráte, že o tom víte. Já to nepopírám. Jako zástupce města jste zadali něco. Já říkám, že si nepamatuju, jak tenhle ten okamžik si nepamatuju, jak to bylo. A myslím si, že každý měl právo někdy v průběhu září nebo v průběhu půlce října vidět ten zápis, aby bylo jasně vidět, co se tam projednalo, jak to je, a mohl tu situaci nějakým způsobem komentovat. Mohl jít třeba říct, že je to z nějakého hlediska s tím, jako zastupitel má problém, nesouhlasí s tím. Mohli jsme se podle toho třeba nějakým způsobem zařídit, ale vy tady s tou informací předložíte zastupitelům po půl roce. Takže to si myslím, že je prostě komplikovaná situace. A proto jsem vás žádá, aby ty zápisy vznikaly relevantní časový. Já to nepopírám, ale opakuji, že kdyby výbor rozvoje města byl účasten toho, co se zadává jako projekt,
což se nestalo, tak se k tomu mohlo vyjádřit. A tři členové rady města, kteří reprezentují toto vedení, byli přítomní a ten zápis, o kterém se tady bavíme a který jste sám připomínkoval a toto jste nerozporoval, jste měli v mailech, takže neříkejte, že jste nevěděli, co se na tom výboru dohodlo. To já tohle neříkám. Nepopírám to, že ostatní zastupitelé, kteří nebyli přítomní toho jednání, o tom nevědí, za což se omlouvám, už to nezvojím, stalo se, ale tři členové rady města, kteří tvoří většinu výboru rozvoje, kteří mohou cokoliv přehlasovat, nemohou říkat, že o tom nevěděli. Já jsem to dnes to věc neřekl, ale já bych vaši diskuzi ukončil. Děkuju, protože nerad trápím, nejsem trapič. Já myslím, že to zaznělo jasně z obou stran. Já jestli mohu tadyhle teda k tomu usnesení, které je tady k tomu bodu, tak já bych rád požádal teda, aby to usnesení bylo rozděleno na dvě. Jedno, které se týká toho, jestli budeme na vědomí ty zprávu výboru rozvoje města. Protože já se musím přiznat, že ji nebyl teda na vědomí, protože si myslím, že jsme nedostali včas podklady a na tu zbývající část. Tak to může být za A, za B? Ano, to bude za A, za B. Takže v rámci toho, co bylo řečeno, vám přečtu návrh usnesení. Ne. Jedno usnesení za A za B. Ano, jedno usnesení, já budeme tedy zvlášť. Jestli ho chcete, neformulujte, vy jste já jsem myslel, že se to mohlo. Budete zvlášť 1 A, 1 B. Tak. Takže usnesení 1 A, respektive to je usnesení 8 A, aby byl přesný. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu o činnosti výboru rozvoje města. Kdo je pro přijetí? 7. Kdo je proti? 1, 2, já si napíšu kdo. 1. A kdo se zdržel? Zdržel se 1, 2, 3, 4, 5, 6. Co prosím? Přistoupíme k druhé části usnesení. Je to usnesení 8b, které říká, že zastupitelstvo města ukládá radě města zpracovat studii dopravy v klidu v návaznosti na připravovanou architektonickou soutěž a připravovanou výstavu sportovní haly TSKO. A dále zastupitelstvo města souhlasí s pokračováním přípravy architektonické soutěže na centru města a jmenuje dohodnotící komise za závislé členy jako zástupce koalice, tak i opozice. Tak kdo je pro přijetí? Můžu se zeptat, co je to doprava v klidu? Parkování. Nešlo by to napsat. Takže kdo je pro přijetí? Kdo je pro přijetí druhé části usnesení? Kdo je pro? 15. Proti zdržel se nikdo. Myslím vás, červodem různé, kdo se zlučí. Ne, jenom technická, kdo se zlučí, tím, ale já se prezentuji čistím. Tady, pan Spor. Čekáme, větší bojtečko. Já bych se odkapal, co se dělal. A tam. No. Ten nenašel. Zatím. To zapsat, kamar. Tak. Pojďte dokončit jednání zastupitelstva a přistoupíme k bodu 9. Přijetí dotace na výkon pečovatelské služby. Takže, tohle zvládníku už jste... Jenom k tomu, že tolik peněz jsme v životě nedostali, takže je to úspěch. Tak říkejte. Město obdrželo dotaci ve výši 974 900 Kč. Začínali jsme na 550. A co se stalo, že jsme dostali tolik? Mám dobré kontakty. Takže potom si připravujete péči do budoucna. Takže pochvala. Ne, já tady budu trošku budu dehonestovat, ale jakkoliv jsme si v minulosti mysleli, že máme dobré kontakty, tak přišlo méně, ale pak najednou přišlo víc, takže se dobrovolně přiznávám, že na výši této dotaci nemáme až takový vliv. Jo, to se nedá nic dělat, to je fungování kraje. Jo? To je poctivě. Usnesení, můžu, nebo diskuze? Počkejte, Zuzana tady není. Prosím? Zuzana tady není. Odskočila. Tak to by bylo. Takže usnesení 9 zní.
zastupitelstvo města souhlasí s přijetím dotace na pečovatelskou službu, možná, že to je na výkon pečovatelské služby, ve výši 974 900 Kč českých a souhlasí s podpisem veřejnoprávní smlouvy se Středočeským krajem na poskytnutí dotace. Kdo je pro přijetí? 15. Proti? Z toho bodu různé, otvírám bod různé. Já jsem chtěla poprosit, jestli až rada města jmenuje mediální komisi, nebo jak se tam komise pro média. Komise pro média bude jmenuje a bude obsazena. Tak jestli by rada města, pod kterou spadá, nemohla dát za úkol vyřešit problematiku plakátovacích ploch v Lipčicích. Protože stalo se takovým zvláštním zvykem, že plakátovací plochy jsou jako velkoplošně přelepovány velkými plakáty na akce, které se konají v Praze, které se konají třeba až na podzim. A někdy na podzim jsem zjistila, že jsme na farmářské trhy vylepili plakáty, které máme, teda jsme měli s finanční podporou města. Tak jsme vylepili v pátek, v sobotu byly přelepené jednou vrstvou plakátů na nějaké muzikály v Praze, v neděli další vrstvou plakátů a když jsem takhle jako škrabala a hledala jsem ty vrstvy, tak tam 24 nebo 5. Tak jestli město nemůže vyvinout nějakou aktivitu v kontaktování těch agentur, které toto páchají, a aby spolky, město a i prostě všichni, kteří organizují nějaké akce na území Lipčic, měli možnost prioritně vylepovat těch plakátovací plochách. Chci prostě nastavit nějakou možnost, prostě, že ty plochy budou rozdělené, kde můžou být akce mimo Lipčické, kde budou akce Lipčické. Nějak to trošku koordinovat, protože nejsou to záležitosti jenom prostě, že se to stane nahodile. Ale mám dojem, že se z toho stává pravidlo. Dobře, beru to na vědomí, pan tajemník to zaznamenal. Ne, jako, já bych jenom chtěl, že co se týká přelepování, tak dokonce i nevím, dělá výlety za město, to mě celkem zajímalo, kde je přesně dělá, ale klasicky ten, kdo vylepuje pozvánku na zastupitelstvo, tak vůbec nerespektuje to, jak ty plakáty, na jakou akci jsou a na jaký termín jsou udělané, normálně bez problémů přelepí plakát na akci, kterou teda teprve má proběhnout. A je to většinou ve stejném režimu, jako tady zmiňuje Petra, že jsou to akce, které vlastně, nebo respektive plakáty, které předtím město zaplatilo ve svých dotacích, takže vlastně viděli peníze z okna. Zaznamenali jsme to, předáme to komisi, budeme to nějakým způsobem řešit. Já mám při té příležitosti dotaz, co je to tam za ty schránky plechový, které visí na všech plakátech? Plechové schránky jsou anketní schránky na anketu o možnosti získání kompostéru zdarma. Rádi bychom jako město podali žádost a získali dotaci na kompostéry, které by mohli používat obyvatelé. Nic na nich není, Jarda Černáka říkala, že na nich bylo, ale já mám takový, nechci to, nikdy nebylo. A já jsem mu říkal, aby tam bylo napsáno, buď aby tam byl přímo ten plakátek, teda týkající se těch kompostérů, nebo aby tam bylo napsáno anketní lístky nebo odezdávek anketních lístků. Takže zítra dohlídnu na to, aby tohle bylo doplněno. Já ještě v té debatě, aby měl návrh, když už nechceme jít do toho, aby jsme dělali nějaký režim a nějaké poplatky za to vylepování a tyhle ty věci, jestli by se stálo za to, aby jsme vyhradili místo, který bude určený pouze místní inzerci, místní plakáty. Tak jak konec konců funguje to s Sparte, tak proč by to nefungovalo No, já si myslím, že to je fakt ta morální záležitost těch lidí, kteří jakoby ty výlepy dělají. Chápu, že Sparta jako asi je pořád jako citlivá záležitost, tak do toho jako se ty plakátovači jako nedostanou, ale jinak se obávám, že to bude jako složitý a dlouhodobý boj, jak tadyhle tomu zabránit. Pokusíme se najít co nejlepší mechanismus, asi jako by to všechno taky zlejšilo, kdyby tam byly kamery, které by na to koukali. Jako těch možností je spousta, jo? Pokusíme se najít nějaký mechanismus, jak tohle to ošetřit. Jednoduchá základní věc, kdyby tam byla cedulka pro místní akce. Ano, jako tím začít. Ano. Ale nemyslím si, že to nebude fungovat. Ale je to věc nějaký začátek. Takže teď ještě vás chci požádat k různému. Máte něco?
Tady bylo zmíněno v rámci kontrolního výboru nebo zprávy z kontrolního výboru, že byl pan místní starosta pověřen, je jedno, že to není zařazení v uvozovkách, jedno určitě k tomu ty informace máte, jestli nám můžete ty informace předat k těm jednotlivým dotačním titulům, které jsou aktuálně řešeny. To usnesení... Jestli vás můžu požádat, pošlu vám to v průběhu příštího týdne. Díky. V tenhle okamžik se víceméně nic jakoby nemění. Omlouvám se, poslední prostě období jsem se věnoval především problematice školy, která mě jako vzala víc času, než bych si měl občas. Další téma, viděli jsme projekt na zahradu Vzruš. Jeho součástí je přesunutí kolostavu, nebo respektive zákres situace, děkuji ti za upřesnění, přesunutí stávajícího kolostavu. Podle mě je to situace, která nahrává zlodějům, protože ten kolostav se má přesunout přesně ta dveře té zahrady, když to v tuto chvíli je, já nevím, třeba 20-30 metrů od těch dveří. Myslím si, že to je chyba takovouhle věc dělat. Stejně tak kolostav u školy by bylo fajn, kdyby měl střížku, stejně tak by bylo fajn, kdyby se začal řešit kolostav u nádraží. Zaznamenávám to i do toho Zušky, aby se to teda ještě toto finální řešení změnilo. Píšu si to k základní škole, uvažujeme nějakým způsobem vyřešit to nádraží. Bylo by fajn, kdyby se to v případě řešilo to nádraží nějakým způsobem, kdyby bylo veřejné a tím pádem s tím mohl dělat svojitý. Pokusíme se to tady tím způsobem vyřešit. Můžu navázat, protože mám všichni jiný dotaz, ale můžu navázat ještě. To se mi týká na vyšší školy, kde zazněl už požadavek na Je pravda, že tam taky není. Pan Šenfer. Když tady padlo nádraží, tak já bych se chtěl zeptat, jestli máme nějaké informace o tom, jestli dopadly ty daudery, který to tam spáchali. A pokud máme nějaké informace, tak bych navrhoval, aby se to objevilo v příštích novinách jako nějaká zpráva nebo něco takový. Řekne si pan tajemný. Jaký vznikly škody městu? Můžu. Volala mi policie, zatím to ještě není uzavřený, já jsem respektive opačně, já jsem volal policii, jestli v tuto chvíli jsou od nich ze strany policie nějaké požadavky na město nebo dotazy. A na správě majetku jsem si ověřil, že městu při poslední akci demolice na nádraží nevznikly žádné škody městu. Nicméně pachatelé toho ničení na nádraží byli dopadeni a pravděpodobně to bude postupovat do komise přestupkového. A musím, jestli to ještě můžu říct, tak jeden z těch pachatelů mi dokonce telefonoval, omlouval se. Kde vzal to? Asi na webových stránkách vzal telefon, kde mám mobilní číslo. Tak tam vzal telefon, teda jenom to číslo, ne ten telefon. Zavolal mi, omlouval se, přisliboval, že kdyby městu jako vznikly škody, takže ty škody se budou snažit nějakým způsobem odčinit, odpracovat a tak dál. Ale nakonec se teda ukázalo, že vlastně škody městu nevznikly žádný. Musím se přiznat, že jsem si teda nevložil to číslo, říkal jsem tomu člověku, aby mi zavolal ještě následující den, aby jsme se domluvili potom ještě tak s tajemníkem a se zprávou majetku, ale už se neozval. Jo? Ale musím říct, že teda jako minimálně jeden z nich teda zavolal a omlouval se a říkal, že neví, co se odehrálo, protože se probudil až na záchodce a přišel jsem. Já jako drobnou úvahu, já jako si myslím, tady operujeme s tím, že městu nevznikly žádné škody, vznikly minimálně morální, jo, protože když nic jiného, tak to poškodilo komfort žití ve městě a na druhou stranu to určitě černou tečku na renomé našeho města, čili jako bych nebral jenom podle majetku, ale i tak. Já jsem se vyjadřoval materiálem. Tak, já vám ještě budu informovat v souvislosti této, která je související s tebe ničením. Jo, mám. Já se jenom chci zeptat, protože nevím mnoho. Jestli to teda byli lipčický občani, ty Vandalové, nebo jestli to znám, kdo to byl a odkud byli? Cizí, odkud nevím, že je chytli ve vlaku a teď nevím, jestli je chytli ve vlaku v Kralupech nebo do Stokách. Tak
Zase druhá varianta je, že šli po trati směrem na Kralu. A to je přesně ten důvod, proč jsem, protože tyhle ty dotazy, které tady vy znášíte, já jsem slyšel od tisíce lidí, kteří tady různě se potkávali a o tom mluví, a nikdo vlastně nic pořádně neví. A já si myslím, že jako publikace této záležitosti by zcela jistě neuškodila. Tak počkejte, já vás musíme říct, že policie hodná to na politických novinách. Prosím vás, záležitost bude zveřejněna v okamžiku, kdy policie k tomu vydá nějaký protokol. Ten protokol nám nebyl, pouze jsme byli informováni o průběhu té akce. A bylo konstatováno, že ani není ještě stanovená klasifikace toho, co se stalo. Protože policie údajně zvažovala i obecné ohrožení, protože část toho majetku byla hozena na trať, čímž mohla vzniknout velká nepříjemnost. Takže věřím tomu, ale pokud byste měli a bývalo to zvykem zájem, můžu na další jednání pozvat zástupce policie na 5 minut. Bylo by to ideální v tom, že se jednak změnilo vedení policie v Lipčicích a mohli by nás informovat. Ještě bych vám řekl jednu věc, že to byl jediný incident, který se stal. Ještě v závěru minulého roku jistá osoba RP zdemolovala koš nějaký, který stál asi 3700 Kč u skleníku, takže s nějakým způsobem byl ten člověk dopaden a už jsme dostali na protokol, na město půjde do komise pro projednávání přestupků. Já tomu můžu ale dodat, pane, protože to nejde tak zveřejňovat. Chci o tom mluvit z mé profesní praxe. Když si vezmete noviny, vezmete si vysílání televizí, všude informace tohoto druhu najdete. Je třeba dodržet určitá pravidla, ale v žádném případě není třeba čekat na protokol. Aby se tyto věci zveřejňovaly, se dá udělat a aby byly aktuální, tak je možné je dávat na nějaký web města, který se plní aktuálně. Já s tím nemůžu souhlasit, protože novinář, pokud bude něco nějaký ze svých kanálů, tak je to jeho odpovědnost. Ale nám přijde na podatelnu protokol od policie a projednává to přestupku. A vaše podatelna, to je záležitost celá na sobě. Vy poučujete někoho, kdo to 40 let dělal. No, jako novinář, ale ne jako úředník. Ta přestupková komise, pokud dostane protokol od policie, v žádném případě nemůže zveřejňovat. Tak, já si myslím, že to nebude na bázi zveřejňování z představitelů města. Může to být přes Lipčické noviny v nějaké spolupráci s policií Českou republiku. Tohle téma, jestli dovolíte, tak myslím, že je naplněný a že bychom ho mohli, opustit. Takže hlásila se paní. Ano, opouštím, já jsem nějaký právě jiný dotaz. Tak. Zazněla tady komise pro média. Chci se zeptat, kdy se dozvíme, jaký členové jsou jmenováni, protože za sebe vím akorát, že za spolek náš los byl osloven Jaroslav Richter, který byl předtím v redakční radě, jestli hodlá pokračovat. On vyslovil souhlas, že ano, nicméně jmenován nebyl ještě oficiálně. Bude. A to se týká dalších těch obsazení. Takže jestli můžu. V současné době už jsme dostali příslib od celkem teda 7 osob, které by měly tvořit tu komisi pro média. Jedním z nich je pan Richter, který byl nominován za vás v minulosti a bude zase teda jmenován v té komisi. Je tam jmenován tedy jeden zástupce za spolek LOS, jeden zástupce za ODS, jeden zástupce za TOP 09, jeden zástupce za Liběhrad. Dále je tam paní výkonná redaktorka, když jméno už tady zaznělo, paní Kateřina Rachovcová, a pak jsou tam dva nezávislí členové v té komisi. Původně, že by to vědačně měl, že byl pan Ferrát, který už se vzdal toho dalšího působení, a nově tam bude pan ředitel Kliment ze Zušky a pan Petr Česák ze Sokola. To jmenování bude na příští radě, Jména, takové jak jste jmenovali, LOS, Liběhrad, Plotka jsou? Liběhrad je paní Olga Mjačková, ODS Kamila. Michal Kuchta. Michal Kuchta, tak a... Jmená Sítka Cibulková. Tak. A už to byly všechny jména, jak jsou hrazy. Můžu k tomu? Určitě. Mně se zdá, že těch lidí moc. Dovedu si představit, jak ten orgán bude fungovat. Pokud to bude i nadále vlastně sbor korektorů, tak možná to bude fungovat lépe. Na druhou stranu si myslím, že by ten orgán měl být
ustanoven jako orgán, pokud možno co nejméně závislý, a z tohoto hlediska bych navrhoval, aby se přikročilo k tomu, k čemu přikročila řada okolních obcí, například Uholičky a tak dále, to je, že vlastně v takovémto orgánu nezasedá žádný zastupitel. Protože zastupitel jako takový má možnost ovlivňovat věci z povahy své zastupitelské funkce. Ale zdá se mi, že prostě v tomto orgánu by měla ta nezávislost být maximální možným kritériem. Děkuju tady za ten názor. Já ho úplně nezdílím, není to jenom redakční rada, je to skutečně komise, která by měla řešit další záležitosti, jako je nějaká informovanost v městě, webové stránky, řešení nástěnky. Další média, které by mohly informovat. Nástěnky například. Takže já si myslím, že těch témat je tam spousta a nebude to skutečně fungovat jenom ta redakční rada. Ano, chápu. A slyším ten dlouhodobý zájem o co největší nezávislost. Já věřím, že v tomhle složení se ta nezávislost i Lipčických novin zase zvětšila oproti předchozímu období. Tak. A ještě dlouhodobější. Fungovat bude tak, že výkonná šéfredaktorka bude paní Rahovcová. A ta komise bude mít svého předsedu. Které si volí členové té komise a paní výkonná redaktorka nemůže být předsedkyní té komise. Jestli a předseda té komise potom bude mít jaké pravo? To se dočtete v jednacím řádu té komise. Já vám to teď takhle nebudu říkat slovo od slova, je to napsané v jednacím řádu. Nebo jako v ustanovení místí dokumentu té komise, kde je to popsáno, tohle složící. Pan Šebl a pan Šebl. Rada města 16.12. přijala usnesení, že bere na vědomí žádost nás zastupitelů o věci zajištění bezpečnosti chodců a žádá zprávu majetku po projednání s jinými orgány o stanovisko a návrh opatření. Zatím v této věci nemáme žádný posun, poprosil bych o aktuality. Já píšu. Ale to je taková, že proběhlo jednání se Suskou a oni se k tomu nějakým způsobem zatím v první etapě vyjádřili. Takže můžeme to... Co je to Suska? Zpráva udržba silnic. Takže nám to, počítám, zašlete do týdne. Děkuji. Tak. Pak ty jsi tu našli. Ne, já jsem. Já se ptám, než ukončím jednání zastupitelstva. Kdo další nebo z veřejnosti má dotaz? Ukončuji jednání zastupitelstva.